Tak dobrý večer. Ještě si to všechno řekněte, co je potřeba, protože pak to člověk v sobě nese. Může ho to i tížit. Já vás teda vítám, přeju všem krásný večer a děkuju, že jste přišli v takovémhle počtu v pátek ještě ke všemu. Volný den. Takže si toho považuju. Honza mě požádal, když jsme domluvali tady tohle setkání, aby to téma bylo pokus, asi takhle jsem to teda pochopil, jo? Pokus o nějaké rozlišení mezi... Tak pojď dál, ano. Mezi psychospirituální krizí a psychózou, jinak venku, tady je pošetilec, který vydává moje knihy, Milan Buchta, který je nechal venku, včetně teda těch peněz. A kdyby někdo chtěl, tak se může nenápadně tady prosmyknout a všechno si to vzít. Když si mu to k něčemu bude, a jestli ne, tak to může třeba vyměnit, jako nějak, tak jak se to tak jako dělá na téhle planetě. Víte to, nejste tady první den, že? Jak se to běžně dělá. No, možná přijde někdo úplně jiný. Taky si to vezme, spíš jenom asi ty peníze, proč by si bral knihy. Pak ještě by je musel číst. Mohl by se něco dozvědět. Ještě by to v něm vyvolalo nějaký procesy. No, některý čtenáři mi to říkají, že ty knihy čtou a vyvolává to v nich procesy. A to víte, no, někdo třeba chce, aby ty procesy se vyvolávaly a pro někoho zase ty procesy jsou vlastně nežádoucí. O tom budeme totiž dneska večer právě hovořit. To se přesně toho týká. Pojďme teda zkusit, a samozřejmě chtěl bych říct, že mi se zdá, že je docela zajímavý, že se tady scházíme zrovna v takovejhle čas, protože zřejmě... Pojďte dál. Tak jestli jdete dál. Jdeme dál, rádi. Pojďte. Hele, a zrovna ještě taky ještě někdo je. Tak pojďte taky dál. Dobrý den, já vás zdravím. A takhle to asi takhle bude vypadat, no. Já jsem vždycky rád dělal dveřníka. Stejně tady potom asi pustím nějaký vzduch, ne? Takže já to ani nebudu úplně zavírat. Naopak. Ať to proudí. Tak dobře, že jste tady. Jo, a rybičky jsou mezi námi. Tak jsem chtěl jen říct, že samozřejmě asi nejsem jediný, kdo taky vnímá určitý druh, já nevím, jestli se to dá označit jako napětí nebo hustota, jo, že ten, to tak jakoby houstne vlastně, jo, ta naše společná přítomnost. A ono to není pak špatný podívat se na to třeba i z pohledu té hlubinné psychologie, protože ona nám může třeba pomoct aspoň něčemu porozumět, když už to stejně nemůžeme s tím asi tak zhruba nic jiného dělat. Poněvadž to je asi tak všechno, co s tím můžeme dělat. Pokusit se tomu porozumět. Já bych nejdřív bych se pokusil přiblížit teda, co tím myslíme, když mluvíme o psychóze. A jako není to moc příjemný téma, musím říct, že když jsem chodil ještě na nějaké přednášky tam u nás v té škole, my jsme měli takového profesora, který nás vyučoval psychopatologii, a on měl takovej bonmot, že vždycky, když jako hovořil o těch nejhorších věcech, tak říkal, to, o čem dneska budeme hovořit, se nikoho z přítomných netýká. Já to vnímám právě opačně. Jsem přesvědčen o tom, že to, o čem budeme hovořit, se týká všech přítomných. A dokonce si myslím, že není možné, aby se to netýkalo všech přítomných, protože
jedna z největších úzkostí moderního člověka nebo postmoderního člověka spočívá v tom, že si vlastně není úplně jistý, jestli teda je magor nebo ne. Jestli to, co jako prožívá, to, co vnímá, jestli je jako v pořádku. Kdyby, často se mi děje na konzultacích, že mi vyprávějí ty lidi, říkají, no vám tomu říct můžeme, jako páč, sledujeme ty vaše přednášky. Vy jste, když jsem usoudil nebo usoudila, že jste větší magor než já, tak nemám problém s tím vám to říct. U někoho jiného bych problém měla, jo, páč, už by třeba mačkal tlačítko a už by tady běhali nějaký lapiduchové, že jo. Takže co to vlastně je, jo? Jak to vlastně, jak to definovat, jak vůbec si jako představit a proč vůbec používáme ten termín, páč, on je dost hnusnej. Já si myslím, že v určitém smyslu, když někdo někomu řekne, že má rakovinu, teď dneska se to už jako eufemizuje, že jo? Takže to je zákeřná nemoc. Už vám nikdo neřekne. Takový, nebo vám to řekl latinsky. Takže psychóza je už jako velmi vážný postižení. Myslím si, že první, co bych udělal, tak bych rozlišil mezi psychózou a neurózou, právě naopak. Protože řekl bych, že běžný Evropán je neurotický. Myslím si, že jako běžný Evropan už ani nemůže prožívat něco jiného, než je neuróza. A to je vlastně dobře, jo. Páč, jestli neprožívá ani tu neurózu, tak tady vůbec ani není. Já jsem čet někde u Junga, on samozřejmě o tom vedl hluboký úvahy a někde, tak se, on si občas tak jako uleví, a to já mám nejradši, a řekl, v mnoha případech, když analyzuju určitý druhy neurózy, tak si říkám, zaplať Bohu, že se tento člověk rozhodl být neurotický. Neboť vlastně neuróza v tomto smyslu postihuje člověka. Dobrý den. Já takhle ještě vstoupím dovnitř. No samozřejmě. Do neurózy. Pojď dál, pojď do neurózy. Pojď. Neboj se toho. Protože to, že se ten člověk rozhodl být neurotický, znamená, že se rozhodl být pravdivější. To je vlastně, takhle to vlastně. Pokud se rozhodl více obrnit, více uzavřít do nějakého typu ignorace, víc uvěřit vlastním přesvědčením, pak nemusí být neurotický. Ale pokud se těchto obran vzdává, pak první, teda, co ho postihne, je teda ne. A já si stejně myslím, že neuróza není úplně dobrý název. Podle mě tomu říkejme prostě neklid. Je to prostě neklid. Člověk najednou tak nějak cítí neklid. To je vlastně velmi jemné postižení, které, jak říkám, je účinným signálem, že něco není v pořádku a je dobrý s tím něco teda začít dělat. Jo, je dobrý začít třeba trochu přehodnocovat svoje dosavadní přesvědčení. Někdo někomu pomůže, třeba začne jenom vnímat. Já mám rád ty případy, kdy třeba manžel je celý život přesvědčený, že manželka je kráva. Toho udržuje v klidu a nemusí být neurotický, že jo? No ale po 30 letech zjistí, že ona vlastně kráva není, jako. Že on prostě jenom nevnímal celý život, že jo? No tak pak má dvě možnosti, že jo? Stát se neurotickým, anebo říct, že je ještě větší kráva, než si myslel do té doby. To ti myslím. Jo? Udržuje se dál v té ochraně, v té obraně, v té ignoraci. Takže tenhle ten neklid může být vlastně velmi tvůrčí. Jo? Může být kreativní a může nám pomáhat vlastně posouvat se dál. A s tím samozřejmě taky neuroza odchází. Jo, jestliže někdo tenhle ten neklid vyslyší, uslyší, zareaguje na něj a integruje určitý rozšíření svého vědomí do svého života, pak neuroza může zmizet a mohli bychom říct, že ten člověk žije na jiném levelu, jo, že se posunul. O, děkuji. Tak proto si přišel. Tak, to je vítaná neuroza. Zatímco v případě, že neuroza není tímto způsobem integrovaná, nebyla zachycená, nebyla přijatá do života, pokračuje, tak se vlastně stupňuje něco jako destruktivní procesy. Ještě? Tady někoho máme. Pojďte. No samozřejmě.
Vy nejdete pozdě, vy jdete teď. Ne. Ano. Teď a teď a teď. Tak, kdybyste šla pozdě, jak říká Jaroslav Dušek, tak byste musela teď přijít ještě jednou. Pojďte dál, integrujte se. V pohodě, my vůbec jako nechvátáme. Je pátek. Takže se pokusím teda navázat. Pokud ta neuróza není integrovaná, to znamená, že jsme na ní nezareagovali, tak ona se vlastně může prohlubovat, myslím, ta disociace, v počátku mírná, se prohlubuje a stává se takovou habituální, vlastně trvalým stavem. Samozřejmě člověk tomu může přivyknout a čím díl trvá ten stav, tím víc se stává, že ten člověk se vlastně rozkládá, dezintegruje, jo, že dochází vlastně k jakýsi dezintegraci. Samozřejmě, že v každém případě je to individuální, já teda nemám moc rád takový ty škatule, takže se tomu úplně vyhnu. Když nás učili ty diagnózy, tak já jsem vždycky si říkal, bože můj, kolik lidí to asi dobře zaměstnává, že jo. Píšou se ty encyklopedie, opravdu dneska už vám někdo přijde a řekne, že má jako depersonalizační syndrom. A když se tam víte, co to je? Ne, právě že vůbec. Jako. Ale má to. To je důležitý. To je, říká se, že jeden z těch manipulačních prvků spočívá v tom, že když někdo něco má, tak i když to jako za moc nestojí, tak on na tom začne lpět. Protože už to má. Jo? A jak my jsme naučení, že když něco máme, tak je to lepší, než když něco nemáme. To je taková naše psychóza společná. Takže máme tyhle ty syndromy. Jestliže teda tenhle ten druh dezintegrace, rozkladu té osobnosti, prostě pokračuje dál a dál v čase, tak může být nějakým způsobem samozřejmě maskován, obvykle to tak taky bývá, ale můžeme to zachytit, samozřejmě, když je někdo odbornější, tak to si všimne toho dřív, potom už to začne být nápadný i tomu okolí, může docházet k tomu, čemu se říká alterace. To znamená, že ten člověk, který ho nějak známe, se najednou poměrně střihem promění v někoho vodost jinýho. Já mám rád historku Jaroslava Duška, který říkal, že takhle u toho byl, když se nějaká jeho teta, jak si ztratila už schopnost té obrany, opáč celý život. Její obrana spočívala v tom, že byla velice společenská. Taková, jako když vás pozvala na oběd, tak prostě to bylo se vším všude. Jo? Byl tam ten omáčník, byly tam ty příbory, měřilo se to tím metrem, tři centimetrem, jak, kde je nůž, kde je prostě, aby to bylo opravdu ažur. Správně tak se jako chovala, že u toho, myslím, že by se dobře vyjímala na anglickém královském dvoře. S oblibou říkám, že tam se nesmí ozvat ten zvuk toho cinknutí toho nože o ten talíř. By mohlo zničit celý britský impérium. V tomhle případě to bylo hodně podobný. A jednoho dne, prostě takhle na tom obědě, byla tam ta její sestra, teda Jardova matka, že jo, prostě takhle to tam jako seděli tam ty příbuzní. Vše připraveno. A najednou se... Myslím, že to bylo takhle, že ta matka se zadívala na tu svoji dceru a řekla, žrla bys, co? No a pak už to nikdy nebylo tak, jako předtím. Pak už tam byla vlastně ta tvář pečlivě skrývaná před sebou samotnou. A to je vlastně ten moment, kdy ta psychóza propuká. Jo? Ten, kdo to... Kdo je jaksi školenější, tak tohle asi zachytí dřív, možná zachytí jemnější signály,
A je mu jasnější podle určitých těch jemnějších signálů, že se tam opravdu něco odehrává. Samozřejmě, že kdyby jako například zkoumal sny, nebo ten člověk by sledoval svoje vlastní sny, tak by mohl nějakou zprávu dostat, ale potíž je v tom, a já si myslím, že to je vlastně ta největší potíž u těchto duševních onemocnění, že ono totiž jako nevadí, když se člověk splete. Já si myslím, že je to docela normální, jo? Že v životě prostě se splést je jedna z nejnormálnějších věcí. Jo? Bloiler říká, že omyl znamená, není to složitá věc. Jo? My si myslíme, že něco je stejný a ono je to jenom podobný. Já zaměním podobnost za shodu. To se mi může stát mnohokrát v životě. Ale další průběh událostí mě ubezpečí o tom, že to shoda není. Je to jenom podobnost. Podle toho bych měl revidovat svá dosavadní přesvědčení a vracím se zpátky, že, na nějakou původní, řekněme, živější nebo vyváženější kolej. Ale když člověk trvá na tom omylu, a to je ten problém, nejenom, že dostává signály o tom, že to je omyl, ale ještě na něm trvá, tak vlastně musí v podstatě jaksi přebudovat právě ten systém těch svých přesvědčení. Kdyby vás to zajímalo, tak myslím, že hodně hezkou knihu o tom napsal ten chlapík, myslím, Cesta ze schizofrenie se to jmenuje. Jo, tam on je vlastně, Jindrášík. Tak on vlastně jako pochopil, když mu řekli, teď půjdete domů z blázince, že jo, a budete jíst prášky. A když prášky nebudete jíst, tak se vrátíte do blázince. A on udělal docela rozumnou věc, kterou málo kdo dělá doopravdy, vzal rozum do hrsti. Řekl si, chci jíst prášky až do smrti? Nechci. Chci zpátky do blázince? Nechci. Co teda mám dělat, že jo, poněvadž to byly ty jediné dvě možnosti, které mu byly nabídnuté. A protože vzal rozum do hrsti, tak si řekl, pravděpodobně jsem se odstl nějak mimo sebe. Když budu brát ty prášky, bude mě to znovu tlačit do toho stavu, který mě přivede do toho blázince, ale já už těm přesvědčením věřit nebudu. To je vlastně to, co potřebuje ten člověk udělat, jo? Aby se vrátil sám k sobě. Samozřejmě, že to znamená, i Jung, který prožíval ohromnou krizi šestiletou, která je srovnatelná vlastně s obrazem schizofrenie, tak říká, že v těch nejhorších momentech cítil, že má jenom zbytky světla, jenom zbytky svýho vědomí, jenom zbytky nějaký autonomie, jo, kterou disponuje. A věděl, že tu ztratit nesmí. Věděl, že kdyby ji ztratil, tak v podstatě ztrácí veškerou schopnost dostat osud do svých rukou zpátky. A to samozřejmě odmítal, že jo, v tomhle případě. Psychóza teda, jo, a možná bych řekl ještě jednu takovou praktickou věc, pro případ, že byste někdy se s tím setkali teda nějak nápadněji, to se může stát, že totiž vypozoroval jsem to za dlouholetou praxi, že vlastně jako toho, kdo má tu psychózu, jo, toho vlastně často poznáte podle toho, že je mnohem obezřetnější než neurotik. Je to zvláštní. Jo? Jako, ve škole nám to, v životě nám nikdo takovýhle o nic neřekl. Já jsem si říkal, jak je možný, že tenhle ten člověk je takový tichošlápek. Pak zjistíte, když ho znáte díl a můžete s ním pracovat, že on si dává velký pozor, protože něco v něm ví, že ta osobnost je destruovaná. A něco v něm ví, že se pohybuje vlastně v močálu. Že se v podstatě pohybuje v bažině. A on opravdu ví, že když udělá špatný krok, tak to je fatální. Může to být fatální. Něco v něm to ví. Jo, proto to tak dělá. Zatímco neurotik, ten klidně udělá scénu v obchodě, vytáhne zbraně, hole, mává takhle vám s tím před ksichtem. Jo, poněvadž někde v něm jaksi je jistota integrované osobnosti. Jo, to je asi tak podobný, jako když někdo má rýmu, anebo někdo má už jako zápal plic. Jo, to je opravdu, všimněte si toho, jo, s rýmou klidně jako fungujete. Teda když není zrovna covidová zástava, ale jako znám málo lidí, kteří vám řeknou, že jako nemůžou, já nevím, třeba vstát z postele, protože prostě mají fakt rýmu, jo. Teda smějou se spíše ženy, ale
protože vědí, na co narážím, ale jinak by se dalo říct, že prostě to člověka jako nediskvalifikuje. Jo, stejně tak jako ta neuróza. Zatímco ten zápal plic už ano, to ten vám vlastně neumožní nějaký jako pohyb. V tomto smyslu teda doufám, že jsem aspoň trochu připomněl nebo přiblížil obecně, co se tím myslí, když se mluví o psychóze. A teď jde o to, že ta modernější analýza vlastně ukazuje, a řeknu ještě jednu věc, jo, protože to je taky velmi důležitá. V čase se posouvá naše společenská tolerance. Já myslím, že spíš k netoleranci. Jo? Naše kritéria se spíše utahujou, než že by se uvolňovaly. Jung píše, že po mnoha letech práce s postiženými lidmi, a zejména třeba se schizofreniky, si uvědomil, že některý strýc nebo některý rodinný přítel z jeho dětství, který ho si ještě trochu pamatoval, nebyl zavřený v psychiatrický léčebně. Maximálně se třeba řeklo, tenhle strýc je takový zvláštní. On je takový zvláštní. Ale nebyl jinak stigmatizovaný. Jo? Mám dojem, že pokud bychom hledali důvod, proč u přírodních lidí se nevyskytují duševní onemocnění, tak jeden z velmi podstatných důvodů je jejich vnitřní liberalismus. To, že oni jsou liberální. Oni jako nemají nějaký přísný kritéria na to, jak má vypadat jako normální a nenormální člověk. Oni přijímají toho člověka takového, jaký je. Jo, proto taky vlastně se tam nerozvíjejí tyhle ty obrazy toho, tý těžký jaksi disociace. Zatímco tím, jak se posouvá ten tlak, jak zesiluje ten tlak, který ta společnost na toho jednotlivce vyvíjí, tak samozřejmě ten člověk pod tím tlakem se dostává do velmi nekomfortní situace. A jak to má vlastně řešit? Jo? Jak to v podstatě je pro něj poměrně dost obtížný řešení? Navíc Jung říká, že je přesvědčený o tom, že na jednu projevenou schizofrenii jich je minimálně 10 latentně přítomných v prostoru. A to píše někdy v roce 55. To je, představme si, kde jsme my. Jako v tomhletom smyslu. Jo, jako to se posunulo opravdu velmi výrazně. Jo. To znamená, že dneska, vracím se k tomu, co jsem řekl na začátku, jo, kde chcete vlastně jako mít kritérium toho, kdo je nebo co je normální. Zvlášť, zase to musím říct, jak se to posouvá. Já hodně mám rád ten příklad, i když vám třeba bude připadat přitažený za vlasy, ale já vím, že když zaváděli v Americe televizi, to byly v 50. po válce, že jo, 50. roky, tak tehdejší ministr průmyslu americký řekl, že v televizi reklama je nepřijatelná. Řekl ministr průmyslu. Řekl, reklama v televizi je nepřijatelná. Když lidi vymysleli auto, tak zajímavý filozof, který se jmenoval Husserl, řekl, tvoříme svět, ve kterém nakonec nebude dobře nikomu. A to jenom viděl takový auto, jak tam takhle projíždí kolem něj. Prostě, jo. Věděl, kam to povede. Jo, dovedl si to tak asi zhruba představit. Proto teda jakoby v tomto smyslu ten zvláštní druh tlaku, který je na nás vyvíjený, samozřejmě vyžaduje, buď teda, já zase vždycky s oblibou říkám, že tahle doba je úplně skvělá, protože buď vám cvakne, a nebo se prostě stanete Budhou. Jo, tady mnoho možností nemáte jiných. Jako. To jako pod tím tlakem samozřejmě se lisuje velmi dobré víno. Řekněme, že ta hlubina psychologie a zejména k tomu přispěl Grof, který se vždycky zajímal o změněný stavy vědomí a o ty transpersonální úrovně, který ku podivu tady v Čechách byli, my jsme byli docela vepředu v těch 60. letech, pak samozřejmě přišla tvrdá normalizace a celý to docela slušně jak se uzavřela, ale tady tyhle ty typy té
té psychologie, která je ochotná podstupovat změněný stav vědomí, to znamená, že svoji běžnou rovnici podrobujeme nějaký změně, ať už holotropním dýcháním, nebo v té době se používalo hodně LSD, tak vlastně se dostáváte do dvojí úrovně kalibrace. Jo? Ten rozšířený stav vědomí, já nevím, jestli doporučuji, kdyby někdo nevěděl, o čem mluvím. Jo? Na YouTube je takovej asi, je tam buď zkrácený na několik desítek minut, anebo několik hodin, takový pokus, kdy vojákům nechali aplikovat LSD a měli nějaký úkoly. Český vojáků. Český, no, to bylo v té době, že jo. Český vojáci to byli, měli nějaký úkoly, pravděpodobně teda vojenský, předpokládám, že nešlo o nějaký, já nevím, přebalování nemluvňat. Předpokládám, že šlo o vojenské úkoly. A teď jako pozorujete takový jako vojáky, je jich tam asi, já nevím, pět, no čtyři, pět. Teď oni to vypijou, myslím, v nějakém kalíšku. A tak jako nejdřív se to vypadá tak jako, co, jako něco, jako, ne, v pohodě nic, jako. Pak ten jeden, hrgo, to nějaký vedro, nějaký vedro strašný. Jaký vám má takový vedro? Ne, mě vůbec není vedro. No, mě je teda strašný vedro. A sundává si teda nějakou tu uniformu, že jo. Pak je vynikající moment, v tom doporučuji možná, je lepší ten zkrácená verze, že jo, když v tom střihu pak vidíte, jak se to jako uvolňuje. Najednou ten voják tam tak sedí a říká, já nevím, tak my jsme měli jakou mapu, ne, nějaká, mapa nějaká teda. Měli si někam jako k evakuaci něco, nebo co, jako, pamatuje si to někdo? Prostě se jim takhle rozpadá, prostě ta jejich struktura. A je tam mezi nimi, je teda vynikající, to který si já osobně myslím, že je právě největší psychouš, tak ten právě říká, počkejte, pánové, tohle není žádná legrace. Tohle je vůbec není legrace, tady to jsou vážné věci. A ten mu říká, ty jsi mě vždycky srál. A teď to prostě sledujete. A je to vlastně v jistém smyslu velmi jako působivý. Samozřejmě jenom při pohledu zvenku, že mám při pohledu zevnitř, může být ještě mnohem horší. Jo. Mě vyprávěl jeden kamarád, který byl na nějakém večírku, že tam právě pro zábavu si sezobili LSD. A že on s tím nakonec neměl žádné zkušenosti a říkal, zvláštní bylo to, že tam sedí jako lidi a vypadá to, že si jako povídají. Jako běží tam jako normální, jako kdyby zábava, jo. Ale já jsem, mě něco říkalo, ne tohle, ne tady to. To je zkouška. Ale jaká zkouška, v čem zkouška, z čeho jsem zkoušený? A kdo jsem? A teď jako v těchto otázkách se normálně ztratil. On nevěděl, kdo je. Vůbec on říkal, to je jako, teď ty už neslyšel je vůbec ani, co si říká, jenom jako vnímal, že on je ztracený uprostřed vesmíru. Myslím si, že v podstatě zřejmě dostal konečně nějakou zprávu o své situaci. Jako. A říkal, že skutečně přesně uvažoval o tom, které si má smysl jako volat nějakou pomoc odbornou, což já to teda nedoporučuju, jo. Protože většinou se to, o tom je vlastně ta dnešní přednáška. To vysvětlím, proč to nedoporučuju. Co člověk může vydržet, to ať radši vydrží. Jo, fakt, nic horšího, teda, než to, co si uděláte sami, vás jako nemůže už potkat. Zatímco potom, když se dostanete do péče odborníků, tak potom jsou daleko horší věci, kterýma právě spousta těch lidí, kteří tím projde, tak potom nakonec si řeknou, jo, byla to velká lekce v tom, že tudy cesta skutečně nevede jako, jo, k tomu, že by člověku to opravdu nějak prospělo. A on říkal, že bylo zvláštní, že najednou ucítil hluboký klid, takhle jako vpravo od sebe. A podíval se a tam seděl kocour. Kocour prostě, který se na něj díval. On říkal, že se mu potom začal dívat do očí. A kocour v klidu telepaticky se na něj napojil, vrátil ho zpátky. Říkal, pak jsem najednou už zase věděl, kdo jsem. Kocour v klidu prostě uzemnil tohleto. A pak se zvedl a odběh prostě. Možná, že kocouři skutečně takhle fungují, anebo to byla velmi zajímavá projekce, ale je to nakonec úplně jedno. Ale chci říct, že tyhle ty způsoby, které potom nakonec, myslím, že ten Grof s tím Tarnasem je dotáhli jako velmi daleko a doporučuji vaší pozornosti jejich práci, jo, protože se týká jak kosmologie, tak
jaksi situace člověka na této planetě i toho, jako co vlastně je možno vůbec, jaksi, jaký jsou naše potenciály. Takže je to fakt mimořádně zajímavý. A právě oni najednou přišli s tím, že se zdá, že je taky klidně možný, že spousta lidí, kteří skončí s diagnózou psychózy, vlastně psychotici vůbec nejsou. Byť to vypadá úplně stejně. Byť to vlastně ten obraz je jako klinicky stejný. Jo? Proto vlastně jsou někam odvezený, utlumený, přivazovaný, bohužel často vlastně poznamenaný natrvalo na celý život. A najednou se objevila myšlenka, poměrně dost revoluční, že ten, kdo se chová jako psychotik, psychotikem být nemusí. Nebo jo, nemusí to tak být. A teď se zkoumalo, jestli existují nějaké rozdíly, které by mohly být pro někoho teda signifikantní, jo? Že by mohl z toho jako vůbec vysoudit, jak se k takovému člověku chovat a jestli náhodou v blázincích není mraky lidí, který by pro tu společnost mohli být velmi užitečný, ale prostě jako my jsme je zbavili jejich kreativity, jo? Poněvadž se nám zdálo, že je ohrožující jak pro ně, tak pro nás. Pak se najednou objevil termín psychospirituální krize, jo, který do té doby v podstatě nebyl známý. Pokud by se o to někdo zajímal, tak by asi tušil, že o tom například psal Eliade, že jo, ve své práci o tom šamanismu, kde vysvětluje, co to je ta šamanská krize. A že vlastně lidstvo tuto zkušenost má dlouhodobě, možná tisíce let, a jenom na to zapomnělo. Právě skrze to, že jsme se dostali do té netolerantnější, čím dál sevřenější, konvenčnější vlastně reality, jo, která je možná dobrá pro systém, ale není moc dobrá pro člověka a už vůbec není dobrá pro jeho duši. Nevyhovuje vlastně takováhle sevřenost té duši. Takže se objevil termín psychospirituální krize, který říká, že co to vlastně je psychospirituální krize? Jo? To existuje nějaký film, který dělal Poltikovič, Ze tmy do světla, nebo teď netuším, nevím, jaký je přesný ten název. Z temnoty duše světlo, ano, děkuju. A to je vlastně krásný film, který se jako pokouší nabídnout teda někomu, kdo o tom nic neví, anebo kdo s tím naopak má zkušenost, aby tomu trochu líp porozumělo, aby se to uměl trochu líp zařadit do toho kontextu. A opravdu to je velmi podobný tomu, čemu se říká šamanská krize, byť neříkám, že to musí mít jako stejný dopad, jo, stejný dosah. Ale v zásadě Indiáni proto měli nádherný termín. A vůbec bych řekl, že většina termínů, který používá současná klinická psychologie, je nesmyslných a vůbec jako neoslovují duši právě, ke který by se ale měli vztahovat. Já když jsem se o tom bavil s některýma kolegama, tak jsem jim říkal, řekněte mi, jestli je jako lepší termín než uřknutí. Jestli je lepší termín než zařeknutí. Jestli je lepší termín než posedlost. Řekněte mi, jestli znáte lepší termíny. Jo? V tomto případě Indiáni říkají, čemu my říkáme psychospirituální krize a nikdo neví, co to znamená pořádně, tak Indián vám řekne, to je moment, kdy vám duch poklepe na rameno. Neříkám, že člověk musí hned chápat, o co jde, ale myslím, že se ho to dotkne mnohem víc. Že mnohem víc to v něm vyvolá nějaký proces. Něčeho důvěrněji známého, protože mu duch poklepal na rameno. Nevím, proč někomu duch poklepe na rameno, ale znám dost lidí, kterým duch na rameno poklepal, anebo tam poklepává. A samozřejmě, že tito lidé se taky chovají jaksi nestandardně. Ještě včera jste se s nima bavili jako o tom, jak vydělat co nejvíc peněz a dneska běhají nahatý po ulici a vykřikují něco o království božím. Jo? A jasně, že nad tím trochu člověku zůstává rozum stát, ale zároveň, pokud ví, co to je, že vám duch poklepe na rameno, tak si to dovedou trochu líp taky představit. Jo? Podstatný asi je, za prvý, že vůbec jako jsme si znovu vzpomněli na tyhle ty věci, že jsme si znovu vzpomněli na to, že když s náma duch začne vážněji komunikovat, takže skutečně společenský standardy nám začnou být poměrně úzký. A běžný konvenční očekávání najednou pro nás nejsou už tolik zavazující, tolik závazný. A možná se s nima můžeme pustit do křížku. Kdo mi to teďka psal? To bylo výborný, že? Ten chlapec, on byl vždycky tak hodnej.
Pak jsme ho poslali na nákup a on se vrátil nahý. S tím, že nám řekl, že před Bohem jsme si všichni rovni. Ono je to jako intelektuální diskuze zajímavé, že? Ale když to někdo vezme vážně, tam začínáme právě být trochu v rozpacích. Jo? Ale právě tomu člověku možná poklepal ten duch na rameno. Jo? To znamená, řekněme si, co je asi potřeba udělat a jak to vůbec rozlišit. Jo? Já tvrdím, že, a konec konců nejsem sám, že jo? Říkají to ty lidi, kteří se s tím setkávají taky, říkají, že první a nápadný a v podstatě, já bych řekl, nejpodstatnější rozdíl je právě ten, který jsem tady naznačil u té psychózy. Psychóza je plíživý proces, který často trvá dlouho a můžete ho vystupovat až někam do jeslí. Až tam někde můžete, já se pamatuju, my jsme měli spolužáka, pamatuju si ho ze základní školy. Když jsme přijeli na školu v přírodě, tak seděl u okna, díval se směrem k domovu a plakal. Já nemůžu říct, jako, že by člověk už v tu dobu si říkal, že se tam rozvíjí psychóza. Ale pravda je, že při zpětném pohledu, když jsem pak o 20 let později zjistil, že opravdu je diagnostikovaný jako schizofrenik a že to má prostě fakt složitý, tak mi to vlastně až tak divný úplně nebylo. No, protože tam si děti hráli, běhali a on seděl u okna a plakal. Jo, to je trochu jako jiný druh prožívání reality. Jo, je to jiný způsob, kterým ten člověk jaksi reaguje na nějakou změněnou situaci. Takže to je opravdu velmi podstatný rozdíl. U té psychózy vidíte, že je to plíživý, že to trvá dlouho a že to je vlastně tak trochu nenápadný a skrytý. Zatímco právě ta psychospirituální krize často propukne takovým výbuchem. Jo, říkám, ještě včera se s tím člověkem mluvili, vypadalo to, že jako je spolehlivě zařazený do naší společné psychózy, kterým neříkáme psychóza, protože to je takhle my tady žijeme. To nemůže být přece psychóza. Přece když ráno vstávám ve 4 ráno a jdu na vlak, abych prostě vydělával peníze a uživil rodinu, na tom přece není nic jako divného, že jo? Jak by tohle někomu mohlo připadat divný? Připadá divný akorát těm indiánům, když jim do toho stanu přijede ten buldozer, že jo? Máč jako nám přivezou mahagonový stůl a indiánovi vyjede do chatrče buldozer, no. Ale to je normální, to není psychóza, jo? To je v pořádku. Jenom kvůli tomu vstáváme ve 4 ráno, aby jsme uživili rodinu, jo? Takže toto, jak říkám, ještě den předtím ten člověk uznává naše evropské hodnoty, druhý den běhá, je v revolucích prostě, přibíhá do rádia, vzmocňuje se vysílání, volá něco o tom, že okamžitě musíme všichni zastavit toto šílenství. Mě říkala jedna klientka, to byl tak krásný případ, ona říkala, že se jí zdálo, že musí sníst jako větší dávku LSD, než kterou obvykle si dávala. A že potom cítila ohromný ohrožení celoplanetární a pochopila, že jako těžiště zla je na kruhovém objezdu, dřív se to jmenovalo Leninova, že jo, teďka je to vítězná, takový vítězný oblouk, jo, takový vítězný oblouk. Tam je to opravdu jako špatný a pod vedením nějakého vesmírního velitele lodi se rozhodla, že zastaví dopravu na tomhle kruhovém objezdu tím, že tam prostě jako bude stát a bránit autům, aby mohla pokračovat v jízdě. A jakmile se toto jako těžiště ucpe, tak potom ty další ulice se budou dál ucpávat jako těma autama a nakonec se to celý zastaví prostě, jo. A to je to, na co všichni čekáme. Říkala, že právě potom se objevily takový jako zjevně nepřátelský bytosti. Ona s nima svedla magický souboj samozřejmě. Bohužel těch bytostí bylo trochu víc. No. Byly to vlastně lapiduchové, kteří ji odvezli právě do toho blázince. Jo. Takže to byl třeba typický příklad. Jo. Propuknutí něčeho u relativně normálního člověka, jo, který jenom hold prostě si pod vlivem změny situace uvědomil, že některé věci jsou prostě
palčivější, než se to člověku jeví, když ve 4 hodiny ráno vstává, aby uživil rodinu. To je teda první dost podstatný rozdíl. A samozřejmě teď musíme říct, co se tam děje ve chvíli, kdy se ten člověk dostane do té péče těch psychiatrů a když je medikovaný. Řekněme totiž, že při psychospirituální krizi ten duch, on se toho člověka dotýká ne proto, aby ho zbavil soudnosti, aby ho zbavil integrity. On se ho dotýká proto, aby jim otřásl. V knize I Ching se můžete dočíst, myslím, že dokonce se snad jmenuje otřásající to znamení, že přichází, že to božství do života přichází v podobě hromu, který otřásá naším životem, a to, co potřebujeme, je poznat bázeň boží. Tudy totiž vede cesta k moudrosti. Moc jinudy ne. Jsou to takový úzký dveře, ale prostě ve chvíli, kdy vámi otřásá duch a vy pocitujete skutečně posvátnou hrůzu, tak můžete tak trochu začít chápat souvislosti této reality. A už vlastně vás nebudou tolik mást sugestce, kterýma jste denně od rána až do večera zaplavovaný. Proto se duch dotýká toho člověka. Jo, on s ním vlastně navazuje kontakt. On ho dostává do přítomnosti. A proto rozbíjí jeho dosavadní přesvědčení. Proto to má ten obraz, který mate a děsí ty, kteří s tím člověkem se znají a kteří vlastně najednou vidějí někoho jako jinýho, že jo. A tento proces obvykle trvá nějakou dobu. Rozhodně ne týden ani 14 dní. Jo, říká se, že minimálně roky. Minimálně jsou to roky, kdy tenhle ten proces probíhá. A je dobře, když proběhne jaksi kontinuálně, to znamená, že ten proces skutečně odněkud někam toho člověka dovádí. Když bychom to srovnali se šamanskou krizí, tak tam se to vždycky bralo tak, že když ta krize trvá rok, tak z ní jako vyjde dobrý šaman. Když trvá 6 let, tak vyjde nejlepší šaman. Když trvá 12 let, tak už toho nepovažujeme vlastně za šamana. Jo? Je to takový prostě člověk, který hold má rád jako ten proces. Ty výsledky ho tolik nezajímají. takže skutečně ten proces jako potřebuje proběhnout, to, aby člověka od někud někam dostal. No, teď si vezměte, že když ten člověk je teda hospitalizovaný, je vlastně medikovaný, tak to, co v něm probíhá, je jako kdyby zastavený. Jo, ten dotyk toho ducha je najednou prostě utlumený. Navíc, kromě toho, že tam někde hluboko v té duši se zapisuje silný nedorozumění s něčím, dokonce se sebou samým. Jo. Já mám hodně rád jeden citát od Junga, který taky může připadat člověku jako přemrštěný, ale on říká, když potkáváme druhý lidi, my vůbec netušíme, jaký války se v nich odehrávají. V nich. My to nevíme. Možná svým zhroucením nám někdy dají najevo, o jakých bitvách nevíme, které v nich probíhají. Tam je samozřejmě trochu líp si člověk potom dovede představit, proč je složitý, když toto je utlumeno, když toto je jaksi zmařeno, zastaveno. A navíc, to je to, co říká ten Jung v tom citátu na závěr, to je vlastně, to zní strašně, ale říká, víte, nejsložitější na tom je, že drtivá většina lidí o tomto procesu ani neví. Oni ani nevědí, co se děje v nich. Jak by potom mohli vědět, co se děje reálně někde ve světě? No, nemohou o tom mít tušení, neboť ani se svojí vlastní válkou nejsou v kontaktu. Jo, proto by člověk naopak mohl si říct, zaplať pán Bůh, že u někoho propukla psychospirituální krize. Jo. Samozřejmě, že oproti tomu stojí hlas jako celý tý armády těch lékařů, kteří vám řeknou, no ale nemůžete tady nechat běhat jako po ulici nahatý lidi. Nemůžete nechat jako proroky hovořit v metru. Já osobně bych teda nejvíc toužil potom, kdyby někomu tohle se stalo v přímém přenosu nějakému tomu moderátorovi prostě. Který se tím prostě živí celý život. Opravdu jako je to pro něj ta macha prostě. Jo. Úplně přesně jako ví, jak to má udělat. A teď najednou se jako zarazí a řekne, nezlobte se, já už nemohu, všechno je jinak, všechno je jinak.
Jako, to by se mi fakt jako hodně líbilo. Říká se, že kvůli tomuhle oni snad to trošku jako zbržujou, ten přímý přenos, jo, aby se to dalo včas eliminovat. Nám, když občas nabízejí nějakou spolupráci s televizí, teď už to ani nedělají. Ale před nějakou dobou to ještě občas dělali, tak jsme říkali, že bychom právě velmi chtěli vysílat živě a oni vždycky řekli, no to ne. Živě ne. To ne. Takže tenhle ten proces, abychom si to ještě trochu víc, než se pustíme teda do diskuze společný, abychom si to ještě trošku víc přiblížili. Rozlišit mezi psychózou a psychospirituální krizí vlastně není tak těžký, jak to na první pohled vypadá. Zvlášť, když jste seznámený s tím případem, jo? Proto každý, kdo by s tím měl něco dělat, tak by měl určitě se seznámit s příslušníky rodinnými a známými, s tím okolím, ve kterým se ten člověk pohybuje, a určitě by je měli poslouchat. Myslíte si, že na to má někdo čas? Já jsem slyšel, že psychiatři na to mají tak asi 4 minuty. Jako jo? A zeptají se vás, jestli modrý fungují, a když nefungují, tak vám dají růžový. Jako jo? A jeden osvícenější psychiatr mi řekl, víte, jak se dělají diagnózy? Já říkám, no ne, vrtá mi to hlavou fakt celou dobu, co dělám tu práci. On říkal, no to se dělá tak, že prostě zkoušíte, který prášky zaberou. A ty, který zaberou, tak ta diagnóza to je. No, to je vlastně strašně jednoduchý. A když pak přestanou zabírat, tak zkusíte zase nějaký jiný. No, jako máš, jako to nikdy nevíte, že jo. Konec konců tomuhle Jindrovi Jašíkovi řekli po nějaký době, že asi byl špatně diagnostikovaný. Poněvadž, jako, jak by to mohli asi jinak řešit, že jo, takovýhle problém. Takže řekněme, že pokud bychom skutečně měli se tím zabývat kompetentně, tak bychom museli teda zjistit, jestli to propuklo náhle, pak bychom taky potřebovali se seznámit s některýma kauzama, které jsou podobné. A samozřejmě úplně nejlepší je, když jsme sami prošli tím, že nám duch poklepal na rameno. Poněvadž trochu víme, o čem ten člověk mluví. Jo, trochu víc si dovedeme představit, co tím asi myslí, když řekne, všechno je jinak. On to může být klidně takový jako bonmot. Ale pro někoho jiného to vůbec bonmot není. Pro někoho jiného je to hluboký vyjádření jeho momentální zkušenosti. Protože, jak říkám, duch k němu přišel, otřásá jeho životem a on vlastně pořádně neví, kde je nahoře a kde je dole. A možná, že tam chybí ten kocour, který by ho nějak nakalibroval. Ale pravda je, že v momentě, kdy jaksi často by se dalo říct, že snad je to i nějaká boží milost, že ten člověk teda neupadne do toho kombajnu, ze kterého vyjde s tou diagnózou a s tím doživotním jako stigmatem. Takže ten jeho život se většinou dost silně změní a obvykle k lepšímu. Jo, obvykle ten život je jako rozšířenější, je osvícenější, je vědomější a je kreativnější. Jo, to je asi jako to, co je jaksi ten důvod, proč má smysl se tímhle zabývat, jo, poněvadž jinak by bylo asi skoro lepší to nad tím mávnout rukou. Ale vzhledem k tomu, že ty případy tady jsou a je jich poměrně dost, tak je možno říct, že díky Bohu ne všichni skončili v těch léčebnách. Jo, někomu se to podařilo prostě projít. A samozřejmě, když už teda zjistil, že má psychospirituální krizi, tak potom se může trochu lépe než s diagnózou paranoidní schizofrenie, kterou rádi dávají. Já musím říct, že když jsem já byl v té situaci, že jsem byl opravdu tak zoufalý, že jsem si chtěl zavolat sanitku. A opravdu to bylo, jsem na tom byl tak zle, že jsem, tenkrát byly ještě zlatý stránky, že jo, takový to stránky. A já jsem hledal telefonní číslo do Bohnic v těch zlatých stránkách. A vždycky, když se mi otevřela další stránka, tak se mi otevřela jako další celý ten vesmír. Takže mě trvalo půl den, než jsem objevil to číslo, jako jo. Naštěstí to vzal vrátnej. A já jsem mu říkal, prosím vás, přijďte pro mě. On říkal, proč bychom měli pro vás jezdit? Protože jsem prostě blázen. Jo? A jak to víte? Teď to se mě nikdo nikdy nezeptal. A pak říkal, já tady, víte,
K nám sem vozí blázny každý den. A všichni o sobě říkají, že nejsou blázni. A že vy, pane, asi blázen nebudete. Naschledanou. Poslal mi ho pán Bůh, prostě, jo. Představte si, že by to vzal nějaký prostě odborník. Takže já jsem pak jenom ještě asi další 14 dní meditoval s kterým mistrem a s kterým nebem jsem hovořil. Jestli to byl archanděl Michael anebo Gabriel. Ale v každém případě prostě mě vrátil to zpátky tam, kde to mělo být. Že? Takže znám i jiný případy, kdy fakt můžete téměř si říkat, ano, tady opravdu ten duch nějak jako pomáhal tomu člověku, aby neskončil tam, kde mnozí jiní skončili. Takže nevím, jestli jsem teda naplnil tady očekávání Honzíka, ale doufám, že jsem aspoň trochu vám nabídnul ten úhel pohledu, který rozliší právě mezi psychózou a psychospirituální krizí. A musím vám říct, že mně se zdá, že tohle jsou věci, které by člověk měl spíše promeditovávat, protože pokoušet se o nich komunikovat s druhými lidmi může být tak matoucí, že vás to může přivést teda, ne, já nevím, jestli přímo do bohnic, ale přinejmenším my tomu říkáme kliešťany, což znamená, že se dostanete do kleští. Jo? To jsou taky lázně speciální, kliešťany. A já si pamatuju, že vlastně je složitý, ještě možná řeknu jednu takovou věc, je samozřejmě složitý, že když potom se dostáváte do kontaktu s lidmi, kteří pracují třeba v těch bohnicích právě nebo v těch zařízeních, tak tam je zvláštní druh. Vím, že když jsme naposledy o tom mluvili ještě s profesorem Vyskočilem a já jsem taky pracoval v nějakém takovém ústavu, říkal jsem, mně to přijde hrozný, já vlastně nemám vůbec, jako mám dojem, že tam jako nemůžu bejt. A on říkal, no já jsem taky zkoušel, to víte, to je hrozný. A já říkám, a jako co na tom je vlastně jako podle vás nejhorší? A on říkal, tam se to jenom konzervuje. A on vlastně pak zjistíte, že to skutečně vyjádřil úplně přesně. Tam se to prostě jenom konzervuje. Jo. A navíc si myslím, že je tam velmi nepříjemný to, že je tam ta moc. A moc má zvláštní vlastnost. Ona korumpuje. Každýho, kdo pracuje s mocí, každý takový člověk je vystavený korupci. A ta korupce je vlastně strašně tvrdá. Já jsem tohle třeba zažil v takovém, by se řeklo, že to byl můj kamarád. Hráli jsme spolu muziku, výborný trumpetista, hráli jsme nějaký koncert a pak jsme si prostě povídali po tom koncertě. Jo. A já vím, že on dělá v Bohnicích a že tam dělá právě zajímavou práci. Jo. Vede tam nějaký kroužky lidí, kteří s hlínou jo, nějak prostě dělají něco kreativního. A vlastně velice jako příjemný přátelský člověk. A já jsem mu říkal, když jsme se na to dostali, mi říkal, proč ty vlastně neděláš někde tak jako oficiálně? Já jsem říkal, no přesně z toho důvodu, že podle mě ty struktury vytvářejí tu moc. A ti majitelé té moci, jak se oni mohou chránit před tou korupcí, tou mocí? Mně připadá mnohem lepší být bezmocnej. Jo? Zdá se mi to vlastně jako svobodnější a zdá se mi to, že to víc člověku dává vlastně tu autonomii. A je to, myslím, jako přirozenější pro lidskou bytost, jo? Vrženou do toho vesmíru. A on se nad tím jak jako zamýšlel a říkal, člověče, a ty fakt myslíš, že jako v těch bohnicích, že by někdo jako zneužíval tu moc? A jsem říkal, ty jako počkej, jak můžeš klást tuhle otázku? Kdy to je prostě jasný. Já znám případy, to mi vyprávěli psychiatři, který dělají takzvaný kolečko, když dodělají tu školu. Tak jak dělají doktoři kolečko, tak tyhle ty se musí nechat na 6 neděl zavřít jako do těch ústavů, že jo? Aby to zažili z té druhé strany právě. A on tam prostě, jeho kolega s ním podepisuje smlouvu, že za těch 6 neděl ho pustí. V 80% případů, to je prostě jako statisticky změřený, v 80% případů, když ho má pustit, tak mu říká, ty Jirko, víš, jako vyplynuly takové věci zvláštní, jako nechceš si ten pobyt prodloužit? A to je důvod, proč ta smlouva je nezrušitelná. Jo, vy tam jdete na 6 neděl a ať se tam stane cokoliv, tak po těch 6 nedělích vás pustit prostě musí. Jo, ať se tam stane úplně cokoliv, ale přesto, ty Jirko, jako, víš, a já jsem mu tady to říkal, a já nevím, jestli ho to nějak jako popudilo nebo co,
Ten rozhovor skončil tím, že on mi řekl, tak hele, teď zvednu telefon, zavolám do Bohnic, přijedu a Piruchové, seberou tě a odvezou tě tam. Co? A říkám, to byl vyústění rozhovoru o tom, jako o té moci. A já jsem mu říkal, no tak to udělej. No. A byl jsem teda zvědavej, no. Tam zafungoval asi ten duch, nebo co, prostě neudělal to. Jo. Já jsem to totiž na to byl i zvědavej. Jo. Já jsem si jednoduchy říkal, to by mohla být fakt zajímavá prověrka. Jako. Ale to chci říct, proto se mi zdá, že to je složitý. Jo. Já to nechci úplně odsuzovat, protože vím, že je mraky lidí, kteří bez toho by neobstáli. Ale za jakou cenu? Jo, to je otázka, kterou ať si položí každý sám a ať si to každý sám jako pro sebe řeší. Protože stejně se to týká každého, jak on vlastně stojí vůči těm institucím a jestli pro něj to bezpečí za těma mřížema je vyměnitelný za jako pofiderní svobodu, jako v pofiderně otevřeném prostoru, že jo, který kdo ví, jak je vlastně otevřený. Takže to je z mojí strany všechno. Pojďme otevřít raději diskuzi, poněvadž jako zdá se mi, že toho tady visí ve vzduchu poměrně dost. Když jste mluvil o té krizi a že jste si ji taky sám prošel, kde byl ten zlom a čím jste se z té krize dostal? Co se změnilo? Kde byl takovej ten impuls toho zvratu? No, to je samozřejmě, protože vzhledem k tomu, že já bych to řekl, že 3 roky jsem sestupoval do nějakých pekel a 3 roky jsem se z nich pak zase drápal jako nahoru. Jo. Řekl bych, že jeden z těch zlomů spočíval v tom, že já jsem měl takovou naivní představu, že až se dostanu na to dno, tak se od toho dna odrazím. A ještě jsem jako to měl tak, že to budu muset udělat relativně dost rychle, poněvadž jsem viděl spoustu lidí, kteří k tomu dnu míří. A říkal jsem si, ono by bylo takový blbý, kdyby najednou se všichni jako přes země jako tam převalili, pak bych se blbě odrážel, že jo. Tak jsem to řešil trošku ještě furt tím intelektem. A vlastně jsem, čím víc jsem v tomhletom jako setrvával, tak tím víc jsem si začínal uvědomovat, že žádný dno neexistuje. Že v tom je jako ten stvořitel zajímavý, že tam dno není. Prostě není. Dno je jako lidská představa. Ale ve chvíli, kdy jste skutečně v komunikaci se stvořitelem, tak zjistíte, že on je ne o krok před váma, ale že úplně v pohodě jako vás nechá si dělat tak úplně, co chcete. Protože prostě to tak je. Takže jsem si v jednu chvíli řekl, že mně už to stačí. No, nevím, jestli to bylo dno, možná jsem mohl jít ještě klidně hlouběji. Už tak mi to přišlo docela hustý, ale tam podle mě byl ten obrat. Já jsem si řekl, mně už to stačí. A já už můžu zase zkusit teda jít směrem někam nahoru. A ještě bylo zajímavé, že pak mi trvalo poměrně, já jsem to měl tak, že já jsem nebyl schopný vyjít jakoby ani mezi lidi. Jo, protože měl jsem pocit, že mě jakože jsem takový prapodivně pronásledovaný. A pak jsem potřeboval tohle ještě jako chvíli vydejchávat, to mi trvalo dalších několik měsíců. A pak jsem poprvé si řekl, tak a dobrý, já půjdu se projít do města. Že to ještě jako fyzicky to vypadalo, takže já jsem asi rok se naučil spát asi 20 hodin denně. Jsem byl zalezlej prostě ve svým takovým, mám nějakým brlohu a fakt jsem, jenom jsem spal vlastně, jo. Teda bohužel jsem se občas probouzel, jo. To bylo nepříjemné, ale pak jsem se zase znovu tak jako, pak bohužel se to peklo přesunulo do těch snů, to jsem si jaký říkal, to je zajímavý, jo. A jednou všude jinde byl klid, ale ve snech teda jako tam teda bylo peklo hustý. A když jsem si potom řekl, dobrý, tak já můžu zkusit se jak, tak jako projít, jak to teda vlastně tam zase jako vypadá, jo, po nějakém tom čase, kdy jsem s tím nebyl moc v kontaktu. A došel jsem, pro mě jako, když jsem se pohyboval tím městem, tak bylo dost šílený vidět jako ty bytosti, které se tím prostorem pohybují a v podstatě jsou na hranici příčetnosti. Jo? Když máte zvýšenou citlivost, tak vnímáte i ty příběhy a takové ty věci, prostě, které je lepší skoro nevnímat. Jo? Panáč, to je lepší tohle. Je lepší skoro nic jako nevědět. Jo? A teď tam chodíte, teď to tak jako sledujete. Ani nevíte, kolik z toho je vaše projekce a kolik z toho je realita. Jo? Ale prožíváte to jako realitu.
A já jsem potom si řekl, já si zajdu. Jsem věděl, že tam je taková zahrada uprostřed vedle Václaváku. Já vždycky zapomenu, jak se jmenuje. Asi jo, no. Je tam ta, že jo, ta úžasná katedrála, taková ta nedodělaná, ta nejvyšší tady v republice. A tam jsem si jako zašel, tam jsem cítil takovou oázu, tak jsem si tam sednul na lavičku, tak jsem vychutnával takový nebe a stromy a ten mír. A najednou šel okolo Jarda Dušek, kterýho jsem neviděl fakt několik let. Právě od té doby, co jsem šel na to dno toho pekla. A najednou on jde okolo a říká, je, čau, my jsme se fakt dlouho neviděli. Já říkám, no čeče, já nevím, jak jsme se dlouho neviděli. Co tady děláš? To bylo těžký mu říct, co já tam vlastně dělám. Tak jsem mu říkal, já tady tak sedím. Jo. A já jdu prý, on říkal, já jdu do rádia. Vysíláme tam takový psychologický pořad. Jak se šít se mnou. Tak jsem s ním šel a pak jsme začali nějak jako vysílat. No. To bylo to rádio Mama. Dělali jsme tam takový pořad, kde já jsem, oni měli vždycky takové scénky napsané a připravené a ty zabrali třeba 20 minut z toho pořadu, ale ten pořad měl třeba 40 minut. Jo. Tak ten zbytek, protože nikdy nebylo jasný, jak to bude ještě dlouhý, jsme dělali takový jako rozhovor, kde já jsem dělal psychologa a Jarda dělal toho moderátora. A rozebírali jsme ty situace, které tam jako byly rozehrané. Takže to bylo zvláštní. Tímhle tím postupně jsem já se vlastně potom dostával zase zpátky jako mezi do toho jako lidského světa. No, ale jak říkám, trvalo mi to téměř pro mě tak 3 roky, než jsem se cítil trochu jistější, trochu. Ale jako celkově bych řekl, že ten proces, protože to co to bylo za roky, tak 92, 93. Takže jako já bych řekl, že ten proces trvá pořád. Akorát je pro mě čím dál jako míň nepřijatelný. Ještě něco k tomu? Méně osobního nebo klidně? Jedno jakýho? Teda asi vypadá, že třeba u vás to bylo vaší volbou, kdy to dno bude nebo nebude. A existuje někdo, která ta volba vlastně není? Ne, já si myslím, že existují pouze lidé, kteří nevědí o tom, že to tvoří sami. V tom bych řekl, že je ten rozdíl. Jo? To, co, ono to asi nebylo řečené úplně jasně, ale já jsem si tam uvědomil, že to je věc mýho rozhodnutí, a že to celý tvořím já. Neříkám, že tady není jako stvořitelská energie. S ní vedeme velmi silný a celoživotní dialog. Obvykle nevědomý. Jo, když někdy jaksi se ukáže, prosvitne tenhle ten dialog, jo, tak to potom většinou z toho pak člověk těží celý život. Když se podíváte na Jungovu červenou knihu, tak můžete vidět, že on už jako nikdy nic víc jako nevytvořil. On jenom jako malinko ředil ty věci, ke kterým došel, aby jim druhý lidi mohli líp rozumět. To je jediný. Jo. Ale to, na co se vy ptáte, to je to, že všechno to tvoříme sami. Ten stvořitel otevřel ten prostor a myslím si, že ho vytvořil tak, nebo myslím, já jsem o tom dokonce přesvědčený, jo, než si myslím. Ten prostor je vytvořený tak, že je neobyčejně vnímavej, neobyčejně citlivej a neuvěřitelně kreativní a inteligentní. Proto on pořád zrcadlí veškerou naši aktivitu. Jako hologram. Komplexně. Proto není možný, že by někdo to netvořil jako sám. V tomto smyslu jsme právě proto jsme dostali svobodnou vůli. Ale můžou být lidé, kteří natolik zapomněli sami na sebe, a já jsem tím taky samozřejmě procházel, protože tam je na tom nejhorší, ten princip té oběti je tady strašně silně přítomný. A on vlastně vytváří to, ty okolnosti. Oni, ona, on dělají, způsobují, jo? To je vlastně jako, to z nás dělá tu oběť. A my si neuvědomujeme, že to tvoříme sami a že i proto to jsme se rozhodli.
I proto to se člověk rozhoduje. Jo. Takže v tom bych řekl, že je ten klíč. Nakolik jsme schopní si uvědomit, že tvoříme svět, a myslím si, že jako naše teda zvláštní posedlost spočívá v tom, že tvoříme svět, ve kterým nám není dobře. To je záhada. Myslím si, že to je hodně hluboko jako zakopaný, tady ten pes. A myslím si, že je to zakopaný někde tam, kde jsme se vzdálili od té skutečnosti. Jo? A protože jsme se od ní vzdálili a jsme k ní vlastně jakoby pořád vraceni pomocí těch symptomů, který prožíváme, tak si myslíme, že to jsou okolnosti a že to někdo jako dělá snad dokonce ze zlejch úmyslů. Že nás dokonce někdo trestá nebo já nevím co. Ale to tvoříme všechno sami. Zcela o své vlastní vůli. A vůbec nemusíme. Můžeme to klidně tvořit úplně jinak. Takže jak říkám, otázka je spíš, proč to neděláme tak, aby se nám to víc líbilo. Je to trochu srozumitelný? Já mám takovou zkušenost ještě tady k tomu. Taky jsem si něčím takovým procházel roky. A vlastně jsem tam začal objevovat, že ta osobnost je jenom špička ledovce. A vlastně se to potvrzovalo tím, že buď to tam byl jako hrozný chaos, dezintegrace, depersonalizace, jako úplně ztracenost. A pak se to najednou otočilo v opak. A já jsem naprosto přesně věděl všechno, vševědoucnost. A projevovalo se to tím, že na cokoliv jsem pomyslel, to se začalo dít. Jo. A bylo to úplně šílený. A pak jsem se toho jako hrozně začal pýtat. A byl jsem si naprosto jistý, že jsem Bůh. A bylo to tak přesvědčivý, že mi to nikdo nemohl vyvrátit. A pak se to zase zhouplo do naprostýho zmatku. Takže to takhle lítalo. V obrovských A podle mě to bylo, že ta osobnost byla furt namáčená jakoby do té širší univerzální mysli. A jelikož si to neuměla vysvětlit, tak si myslela, že ona to myslí, ta osobnost. Přesně. A tím, že to tvoří. A tím vznikal ten zmatek. Jo, myslím, že to je přesně tak, jak říkáš. A vlastně nepříjemný je, že v těch stavech, které jsou vyhrocený, a vlastně já jsem to taky jakhle zažíval, pak je velmi nepříjemný, když se jako, že to čím dá rychlejší vlastně tyhle ty skoky. Jo, z pekla do nebe v podstatě. A vím, že jsem se o tom bavil i s lidmi, kteří jsou třeba diagnostikovaní a ty mi to potvrdili úplně stejně. Jo. A říkají, že to je na tom vlastně to nejhorší, jo. Že to furt takhle osciluje. Jenže já jsem dospěl k tomu, že to nás má naučit rozlišovat mezi bytostným já a mezi egem. Jo, jo. Pak jsem někde zachytil, to píše Goethe v tom Faustovi. Tam je vynikající moment, který si, jako kdyby ten, podle mě ten Goethe si musel mít tak nějakou zkušenost, protože tam je popsaný, jak Faust, on že jo, furt po něco žádá toho Mefista. A jednou ho požádá o to, že chce prostě, aby mu ten Faust přivedl Helenu. Takovou tu trojskou. A tam se i jako ten Mefisto zarazí a říká, ona je fakt hodně hluboko, jako, a já tam nepůjdu. Dokonce myslím, že řekne, že je v říši matek, jo, kde jako kdyby právě naznačoval, že to je hluboko v tom nevědomí, že to je velmi hluboko v tom nevědomí, kam ani ten Mefisto nemá přístup, respektive on říkal, jednou jsem tam byl a jsem velice rád, že jsem odtud vyvázel, takže já tam podruhý nepůjdu. Nechci tady jít do detailů, ale ten Faust s tou Mefistovou pomocí skutečně jde k těm matkám a tu Helenu si přivede. A je tam vynikající pasáž, kdy oni mají syna a ten se jmenuje Euphorion. A Euphorion skáče jako furt hrozně vysoko. Vejš a vejš a vejš. A Faust s tou Helenou jsou potěšeni, jak vysoko umí skočit jejich syn Euphorion, až jednoho dne Euphorion vyskočí tak vysoko, že už se nevrátí. To mě teda, musím říct, že Goethe tím získal hodně bodů, jako u mě, jo, že ono celý ten Faust je hodně dobrý, jo, ale tady to je teda opravdu jako extra třída. Jo.
A právě, jak říkám, já, když ty taky asi to víš, když o tom mluvíš, že když ve chvíli, kdy člověk vlastně nenechá to ego, aby do toho tímhle způsobem jako kvrdlalo, ale spíš se uklidní a soustředuje v tom bytostném já, tak najde to těžiště, ze kterého to potom může vlastně pozorovat. A skrze to je totiž to, co tady, já jsem to tady, teď to možná bude konečně trochu líp srozumitelnější. Ten duch, když přichází do vašeho života, nebo když začnete komunikovat s nevědomím, tak buďte připraveni na to, že bude vaše vědomí proměňováno. A myslím si, že představa o tom, že člověk má přímý podíl na duchu, tedy že je v jakýmsi přímým kontaktu s Bohem, ať už si to překládá jakkoliv, je, neříkám, že to je to nejmenší, co vás potká. Já bych spíš řekl, že to jsou jedny dveře, za kterými je ohromný vesmír. Tam teprve člověk objevuje vlastně jako neuvěřitelně zajímavé věci. A samozřejmě je trochu komplikovaný, proto pak pochopíte, proč ty lidi končí v těch blázincích. Jo? Protože oni s tím oni to jakoby neunesou. Jo? Je to tak intenzivní, tak těžký, tak jiný, že oni to jako neudržejí vlastně, aby ten proces mohl proběhnout. Jo? Já si myslím, že v tomhle byli daleko indiáni, kteří pěstovali tu instituci sebeovládání a my pěstujeme sebekontrolování. A mezi tím je ohromný rozdíl. Jo? To sebeovládání je vlastně ta schopnost zůstat v tom bytostném já. Zůstat v něm. Zůstat v kontaktu s tím prožíváním. Ale nevrhat to do prostoru. Nespracovaný. No přesně tak, přesně tak. Protože čím víc si něco zakazuju, tím víc to jako vytváří ten tlak, jo. Takže vlastně tím, že my to medikujeme, označujeme, uzavíráme ty lidi třeba nebo zpochybňujeme to, tak se jako celkově se připravujeme o nějaký možnost nějaké zprávy nebo nějakého určování nějakého jiného směru, nebo nějaké vycentrování, nebo něco, takže se vlastně ochuzujeme. Já bych primárně řekl, že to, na co vy narážíte, je zkušenost člověka, který potřebuje, aby mu někdo porozuměl, ale proti němu sedí úředník. Jo? Vemte si, že prožíváte takovéhle věci, o kterých tady mluvíme, a proti vám sedí chlapík a ten si takhle jenom odškrtává. Jo? Tadadam, tadadam. Takže myslím si, že v tom je jako velký problém. A samozřejmě, kdybyste potom, že mně se to někdy stane, že ke mně přijde i takovýhle člověk se potom poradit. Jako. A když potom zjistíte, že tenhle ten člověk je na tom vlastně svým způsobem mnohem hůř, než ten, který mu on má jako posloužit, tak pak daleko líp pochopíte, proč to nemůže fungovat. Jo? Protože on jediný, co může udělat, je, že to prostě nějakým způsobem jako zařadí jako na tom jeho pásu, že jo, kterým to běží, protože prostě on vlastně nic jiného neumí. No vlastně, a to jo? Nás jakoby, jako celek, jako nás to ochuzuje. No, já myslím, že nás to limituje. Tím, že to ano, ano. Nedostáváme. Jo. Myslím si, že bohužel to zatím takhle je, no. Ale myslím si, že zároveň zažíváme dobu, kdy ono se to klube na všech frontách. To se klube. Neklid narůstá. Ano. To je asi úplně přesně ten termín. Ta medikace, že to je ta konzervace v tom bodu. No, protože tím pádem od toho máme pokoj, že jo. Ono tam pak patří tam ještě taková jedna věc. Nedávno jsme na to narazili. Když někdo právě řešil ty deprese a manie, že jo, to jsou ty stavy, že jo, depresivní a manický. A my v podstatě, protože ta naše tolerance je poměrně dost mizivá, tak my jako negativně zažíváme, když někdo má tu mánii. Zatímco ten člověk, který má tu mánii, to prožívá naopak vysoce plusově. Protože skáče až do nebe. Jo? Zatímco, když ho potom buď normalizujeme my, anebo ho prostě chytne ta jeho duše, toho je bytostný a stáhne ho dolů, tak všichni říkají, no vidíte, už je takový jako pohodovější. Že jo? A on trpí jako zvíře. Že jo? Protože objektivně je s ním méně potíží, ale subjektivně trpí strašně. Jo? A my prostě musíme to vyvažovat, že jo? Musíme hledat vlastně těžiště mezi těma dvěma extrémama. No? Ale to... Neříkám, že se to neděje vůbec, jo? To určitě ne, ale... Když třeba
vás má dítě 15 letý a je označený za to, že má deprese, nějaký manio schopnosti, co se s ním může dělat? Jako kam nebo jak mu pomoct? Já si myslím, že tohle je trochu jiná otázka, nebo může být, neříkám, že v tomhle případě, nevím, na který konkrétní příklad se ptáte, já to teda zobecním, jo. Protože v 15 letech obvykle začíná to, čemu říkáme puberta. A puberta je vlastně, nebo dneska už to skoro vrcholí v 15, jo. Dneska to začíná v 11. My jsme ještě pubertu měli tak nějak v 16. Jo. Naši pradědé, tuším, kolem 23 let asi, jako, to na ně přišlo. Jo. Ale holce se to jako zrychluje. No. Ale vlastně to jako v duchovním smyslu to znamená, že to dítě, když se sem narodilo, tak ono vlastně první, na co narazilo, byla právě ta konzerva, kterou to dítě nechápe a nezná. Ale ví a časem na to přistoupí, že to řešit musí ono. To dítě to musí vyřešit. Jo, my hrajeme to představení 4 dohody a mně se moc líbí, jak je tam, možná si tu mantru ještě pamatujete, když se třeba říká, okamžitě se uklidni. Za prvý vám to říká někdo, kdo zuří. Za druhý, jako, jak se máte okamžitě uklidnit, to je fakt jako složitý. Já neznám teda nikoho, kdo umí tohleto takhle. Jako, nějaký hypotonik možná to umí, prostě, ale to se ani nerozčílí. A pak je třeba ještě výborný, že když se samozřejmě neuklidníte, že jo, protože prostě cítíte zoufalství z toho nepochopení, tak vám řeknou, teďka běž jako a vrať se, až budeš normální, že jo, to taky opravdu jako skutečně jako poměrně těžký úkol. A úplně nejlepší je ten úkol, který rodiče rádi dávají svým dětem, a to je zmiz. No. Nám vyprávěla jedna paní, že tohle, že to, jaká je to blbost, jo, zjistila až ve chvíli, kdy to řekla svýmu asi 3letýmu synovi, zmiz. A on 2 kroky udělal dozadu a pak řekl, jak to mám udělat? A tím chci říct, že to dítě chce vyhovět. To dítě chce vyhovět. Ono neví, jako, co to jako je, s čím je konfrontovaný, ale vyhovět chce. To znamená, že zjistí, že ten problém musí řešit ono. A tak zmizí. Jo, zmizí tím způsobem, že začne naplňovat očekávání těch rodičů. Tomu Freud říkal období latence. Jo, je to zhruba tak asi od 4. a 5. roku, právě do té puberty. Ta latence vlastně znamená, že to dítě už se naučilo zmizet, a rodič to považuje za výchovný úspěch a říká, to je tak hodný dítě, já o něm vlastně celý den ani nevím. Zmizelo. Zmizelo, je loajální, my jsme konečně dosáhli toho, čeho jsme chtěli dosáhnout, pak ještě hodně pomůže škola, že jo, a tyhle ty věci s tím vším. Ale pak, jak říká Don Miguel Ruiz, vybuchne v tom těle, vybuchne ten duch skrze ty hormony. A ten duch mu říká, to, co jsi žil doteďka, nejseš ty. To nejseš ty prostě, jo. Ty seš něco jiného, jo. A teď prostě vlastně, proč myslíte, že se tomu říká jinoch? Jinoch. To znamená, Jarda to tam říká, najednou prostě jako ta, protože kde je ta část potlačená, že jo. My jsme s ní jenom ztratili kontakt, ale ona úplně stejně roste jako to dítě, že jo. Takže jednoho dne prostě tato část, ta vytěsňovaná, vytlačovaná, prostě vyhodí toho hodného a postaví se tam místo ní, že jo. Takže tam najednou není hodný chlapeček, hodná holčička, že jo. Tam je prostě grázel nebo nějaká prostě koza, která chce být rebelka taky, prostě jo, nebo co já vím. Ale počkejte, já to jenom dořeknu. A vlastně, proto v jazyce se tomu říká jinoch, jo. Ale vzhledem k tomu, že my s tím máme čím dál větší problémy. Protože vlastně já jako rodič v tom pubertálním člověku se setkávám se svým stínem ve skutečnosti. Já se setkávám s tím, co vlastně bylo vytěsněno. To je totiž nejhorší na pubertě. Jo? A protože vlastně většina z nás v tomhletom procesu není vědomá, tak buď jde do konfliktu nebo do nějakého druhu, jak vy říkáte třeba deprese, jo? Jsou i lidi, se jdou do psychózy. Jo, jako protože vlastně jako kdyby nic jiného nemohli, ty hladiny jsou moc daleko od sebe a musí se nějak vyrovnávat. Jo, a to je na tom to nejtěžší, takže já si myslím, že jediné, co se v tomhle dá jako doporučit, jako je důvěra v tu bytost,
neboť to jsou prostě přinejmenším teda moje děti, že? Takže musí snad se mnou mít sakra něco společného. A to, že jim dám důvěru, znamená, že je nechám tím prostě projít. No, tak to si myslím, že zrovna není, kdo ví, jaký je to řešení, ale někdo jí je dal, že jo, no, na nějakém základě. Něco si, no. Já si třeba nemyslím, že to je kdo ví, co, ale neznám ten případ, nechci se k tomu takhle vyjadřovat, ale nemyslím si, že by to principiálně bylo kdo ví, co. Já jsem v tomhletom, vždycky, když mi rodiče tady to vypráví o svých dětech, tak jim říkám příklad, protože mě se zdá terapeutický, o Wittgensteinovi, protože Wittgenstein, to byla rodina. Za prvý to byl zajímavý filozof, že jo? Jestli někdo z vás se s ním nesetkal náhodou. To byl jeden, říká se, že to je poslední filozof, že po něm už jsme všichni jenom takový jako neumové. Ale i on byl dost zoufalý. V jeho životopise čtete, že každý den uvažoval o sebevraždě. Každý den svého života uvažoval o sebevraždě. Měl 3 bratry a ty tu sebevraždu spáchali. Wittgenstein byl majitel všech hutí v Rakousko-Uhersku. Ta Poldi, to byla jeho manželka, taková ta, co je tam jako v tom znaku. Jo. No a teď jako prostě, já když jsem studoval toho Wittgensteina, tak tam někdo dal i dopis, který psala matka Wittgensteinová svému muži, který byl na obchodních cestách po Americe. A píše tam, s Ludvigem je to těžké, chová se velmi nevyspytatelně. Často nevím, kdy přijde domů a s kým. Někdy má potřebu hostit celé město. Jindy by se raději zavřel do kláštera. Opravdu tomu mládenci nerozumím. A její muž, který už pohřbil 3 syny, píše té svojí ženě. Chce si náš Ludvík zavřít svůj pokoj na 8 západů? Chce okna začernit? Chce trávit noc s prostitutkami, chce obcestovat celý svět, ať to všechno udělá. Ať to všechno udělá. Nebraň mu v ničem. Nebraňme mu vůbec v ničem. Neboť zkušenosti měli. A zdá se, že z nich už trošku něco vyvodili. A byla to doba jako prapodivná, že my té době rozumět nemůžeme. Ale mně se klinicky tenhle případ zdá nesmírně zajímavý. A jak říkám, Wittgenstein umřel za A poměrně brzo a za B, jako když potom před smrtí se ohlížel za svým životem, tak řekl, nebylo jediného dne, kdybych nebojoval s touhou skončit tuto existenci. Ani jediného dne. A možná, že díky tomu, že ten otec něco pochopil, tak to nemusel udělat. Máme veselý téma. Já bych se chtěl ještě tak a nevím, jestli se mi to podaří sformulovat, protože jste mě trošku zmáplej. Úlohy ega a vlastně toho, jak se s tím nakládá v rámci terapie, která se týká psychózy. Protože já jsem měl teda takovou představu, že vlastně určitý budování toho ega má terapeutický účinek na psychotiky. Že je to metoda, jakoby. Ale tím, jak se do toho teď zahrnuli s kolegou to bytostný já, tak se to trošku začíná ztrácet, že? Protože to se od toho psychotika nedá očekávat, že bude mít rozvinutý bytostný já, integrovaný ego a tak dále. Že? Takže bych tu otázku nechal otevřenou, jestli k tomu prostě něco řeknete. Ne, já si myslím, že to jsem moc rád, že tohle to říkáte, protože prakticky to tak opravdu je. Prakticky je to tak, že ten psychotik má rozpadlou tu osobnost a pokud s tím skutečně chcete něco dělat psychologickými prostředky, pak vám nezbývá nic jiného, než, já tomu říkám, jako budovat tu lodičku, jo? Vy říkáte to ego. Budovat vlastně to zapasování do téhle reality, jo? Protože to je přesně to, co se mu rozpadlo. A většinou lidi skončejí na tom obludáriu, který ten psychotik vlastně jakoby jako představuje, reprezentuje. Jo? Protože to k němu, totiž tím, jak je dezintegrovaný, tak to k němu protejká.
vlastně, jo, z určitého pohledu je bezmocný vůči tomu. A proto je potřeba, aby vybudoval tu lidskou formu, jo, protože ta se mu rozpadla. Já si myslím, že to je přesně tak, jak říkáte. Jo. Tam si potom uvědomí, že to, co jste tady říkali, že to je ten moment, kdy si může uvědomit to, že vlastně já to říkám, že já rozumím. Ano, ano. To on nemá, že? No, oni no. Nejsou, že já... No to jo, no, ale proto totiž, proto tomu člověku musíme pomoct. Ono je to někdy fakt, jako kdyby se znovu vracel jako do školských let, jo. Já se pamatuju, že jsem měl jeden případ. Přišla taková paní, přišla ke mně po přednášce, řekla, oni mi říkají, že mám jít za váma. Už to je jako vynikající prostě začátek práce, jo. Já jsem tenkrát vlastně ještě, jsem začínal, jo, takže jsem, jo, tak přijďte. Teď přišla, zůstala stát ve dveřích a řekla, oni mi říkají, že jako nemám chodit dovnitř. Říkám, no tak nechoďte, no. No ale ještě jako, no teď nějaký jako jde souboj, že jo, prapodivnej. Teď myslím, že u mě dohromady byla na několika konzultacích, myslím, že jich nebylo třeba víc než 10, jo, spíš bych řekl, že míň. A postupně skrz tady to obludárium, který v jejím případě vypadalo tak, že má milence. Já jsem si z toho vyvodil, že to bude asi Karel Gott. Což je jako opravdu jako super milenec. To by troufnul jedině Ježíš, ale to by musela do kláštera. Že? A ten si s ní dával schůzky třeba na Kanárských ostrovech skrze billboardy, jo? Kde ani nebyl Karel Gott, ale bylo tam dovolená snu a sejdeme se tam a tam, bude to báječné a tak dále, protože samozřejmě tyhle lidi to potom berou doslova, to je taky to, co my vlastně nechápeme a těžko si dovedeme představit utrpení člověka, který to takhle bere prostě, jo, a samozřejmě pořád naráží na ten rozpor, že jo, mezi tím, že my jsme zvyklí něco říkat, ale myslí něco jiného. Oni to takhle nemají, jo, oni jsou jako blíž tomuhle tomu, proto z tého hlediska si myslím, že jsou jako, že reprezentují ryzejší úroveň jakoby bytí, jo. No a takhle to z ní jako padalo. A myslím si, že taková čtvrtá, pátá konzultace, že já jsem si říkal, já to dělám tak, že toho člověka nechám, on většinou v ní cítí, jestli, neříkám, že mu jako musíte rozumět, ale cítí, jestli jste tam s ním, jestli ho právě pozorujete, jako odškrtáváte si to, anebo jestli tam jako jste s ním. To oni poznají hned. Jo. Mě třeba říkal kamarád, že byl poprvé na tom festivalu Mezi ploty a že tam jako tak nějak seděli a teď tam chodili ty chovanci a přišel tam jeden chlapík a tenhle ten můj kamarád, to je rocker. Jo. Mezi rockerem a psychotikem často není moc velký rozdíl. Nevím, jestli znáte tu historku o Ozzy Osbornovi, že jo, který mu někdo podstrčil nějakýho netopíra a on jak byl fajfru a Gromu sežral netopíra, že jo, prostě pak měl bohužel vsteklinu, takže Ozzy pak měl trošku problémy. A tenhle ten kamarád můj, ten rocker, prostě tam někde byl v tom pavilonu a tam přišel prostě nějaký pán, vypadal dost jako klidně a rozbalil pomeranč a poslal ho jako takhle mezi těma lidma. A protože ty lidi jsou slušně vychovaní, tak každý si vzal jeden kousek toho pomeranče a poslal ho dál. A ten můj kamarád byl asi čtvrtý na řadě, jo. Takže celkem pomeranč byl ještě poměrně velký. Jo. A on říkal, strčil jsem si celý ten pomeranč i s tou kůrou do huby. Chlap se zvedl a řekl, pojďte se mnou. A ukazoval mu svůj svět. Protože to byl pro něj partner. To byl pro něj partner. A to je to, co ty lidi jako nějak vnitřně cítěj. Jo, jakoby jestli tam s nima jste. No a tady ta paní právě díky tomu, jak se to jako rozvíjelo, tak se postupně, já to vždycky dělám tak, že teda nechám toho člověka, ať mi tohle to všechno vypráví, stejně dřív musí nebo později přijít ten příběh. Jo, ten, který je vlastně vytěsňovaný. A ten přišel na tý čtvrtý, pátý konzultaci, kde ona už se jako nadechovala k tomu, že mi teda bude vyprávět o nějakém tom zneužití, který zjevně tam prostě bylo, ať už bylo objektivní nebo subjektivní, to je úplně jedno. Protože pro člověka to je jako kdyby se to stalo. A pak najednou řekla, hrozně jste mi pomohl, děkuju vám a naschledanou.
Jo? A to je vlastně ten moment, kdy si řeknete, že s tím nemůžete dělat vůbec nic, jo? Protože už bychom bývali mohli začít dělat tu lodičku, už bychom se bývali mohli začít bavit o tom, co reálně se stalo pro ní, jako v jejím životě, mimo billboardy. Ale ona řekla ne. Jo? Buď už nejsem připravena, nebo ještě nejsem připravena, to já nevím. Ale v každém případě tady bych řekl, že to je taková těžká chvíle. Jo? Protože já třeba osobně ctím ten příběh toho člověka natolik, že bych mu do toho nemluvil. Jestli to takhle vidíte. Jo, ale jsou i případy samozřejmě, a to je podle mě to, na co vy jste narazil, že teda můžeme se dostat k tomu příběhu a můžeme na něm začít pracovat a můžeme začít budovat teda to přízemní pozemský já. No. Ale jinak bych řekl, že v duchovním smyslu to, o čem tady mluvíme, je vlastně utrpení, síla utrpení. A síla utrpení, který člověk prožívá, je disociativní. To znamená, že pod tíhou té bolesti se ta osobnost jakoby rozpadá. Disociuje, jo, na jednotlivý fragmenty a pak je nesmírně důležitý, kam se, že jeden z těch fragmentů nakonec převezme vedení. A pokud je ten proces nějak vědomně řízený, pak bych se přimlouval za to, aby to bylo bytostné já. Aby vedení převzalo bytostné já. A ono uspořádá tu transformaci, ono uspořádá tu proměnu té bytosti. A vždycky k lepšímu. Jo, protože to je povaha bytostného já. Může to převzít jakýkoliv jiný z těch fragmentů. Jo? Neříkám, že to je věc jako nahodilá. Akorát, že mě teda přijde, že aby to bytostné já mělo tuto vlastně, řeknu zjednodušeně, moc, tak tomu musí předcházet nějaký vývod. Jo? To se asi samo jakoby neobjedná. No, proto říkám, že se to děje, když je to jako vědomně, jo? Když ten proces je relativně vědomně řízený. To není u těch psychotiků, že jo? No, jasně, no. To je prostě u těch vás, jakoby, že jo? To mě tam vlastně jakoby jako zmátlo trošku. Vy jste vlastně začali hned mluvit o tom bytostným já. To by znamenalo vlastně, že já teď nechci teda úplně jakoby škatulkovat, ale že to je vlastně dosažení určitýho bodu té individuace. Asi jo. A pravda je, že když potom čtete třeba Tajemství zlatého květu, tak vidíte, že tam ta fragmentace, myslíte, že tibetský mniši o tom nic nevěděli, jo? Ty, kteří se věnují meditacím prostě celý život, tak tyhle procesy mají velmi dobře zmapovaný a opravdu vám i řeknou, že čím hůř, tím líp. To znamená, tady se nám konečně někdo fragmentuje, o, výborně. Jo, jako, to je úplně jiný přístup, než je u nás běžný, jo. Máš tady, sedí prostě terapeut, který sám, já jsem si vždycky představoval, rád bych to někdy natočil, jako kej příběh, jak ten terapeut tam takhle sedí a teď mu tam vykládají lidi ty šílený příběhy. A vy potom jenom uvidíte, že on si takhle pod stolem takhle hladí takovýho dráčka prostě, jo. Že by to tak jako člověku jako zličtilo i tyhle ty příběhy. Takže říkám jen, že tam bohužel často sedí člověk, který má hrůzu z tohohle procesu. Proto tam taky je. To, co jsem chtěl právě teď vlastně na to navázat trochu, abyste na to možná už odpověděl, než se zeptám. Mně to právě připadá, že ty terapeuti většinou dělají to, že se naopak snaží ty lidi z toho procesu vytáhnout. Že oni vlastně dělají to, co dělají ty psychiatři těma práškama. Ano. Tak ty terapeuti to zase dělají terapeutickýma metodama. On každý totiž vlastně dělá jenom to, na co je, k čemu má kompetentnost. A jestliže jeho rovnice je relativně, ať už je široká nebo úzká, má nějaký rozměr, tak on nemůže se pohybovat vlastně mimo rozměr té rovnice. Bohužel, jo. A čím je delší ta jeho praxe, tím víc se ještě do toho jako zapasuje. Jo. Že pak už se, myslím, stává svojí vlastní karikaturou, jo, velmi často. Bohužel. Někdo vyprávil, že byl u nějakého tady právě psychologa v těch Bohnicích. A to bych se taky představil jako výbornou, jako fakt, jako sketch. Paní vypráví něco o nedorozumění se svým manželem. On řekne, vy jste ještě nečetla moji sbírku Romeo a Julie ve 20. století? No, nečetla. No, tady je. Přečtěte si ji.
No ale mám z toho často deprese, nedorozumění s manželem. Ale to se zdá, že vy neznáte moji studii. Deprese člověka ve 20. století, tady je. A říkala, že už se bála říct cokoliv. Že vytáhne prostě naši studii. Jo. Jo. To je možná ten lepší případ ještě. No, já jsem ho nechtěl jmenovat. Je to dost čilý případ. Já jsem se chtěl zeptat, lidi, co patří do takzvaného autistického spektra, jsou náchylnější na tu krizi nebo naopak rezistentní? No to je otázka. Jako, já bych řekl, že takhle jednoznačný ty odpovědi stejně jako nejsou. Jo? Ale dá se říct, že protože jako když se na to podíváte z tohohle úhlu pohledu, tak už Jung psal o tom, že v nevědomí zřejmě panuje jakýsi zděšení. Jo, že nevědomí jako nějak vnímá situaci na planetě, je s ní v nějakém kontaktu a vyvolává v něm zděšení. A už on spekuloval o tom, že pravděpodobně civilizační poruchy, nemoci, stresové poruchy a tyhle ty věci jsou určitým instinktivním pokusem nevědomí rovná se přírody eliminovat lidský druh, jo, na té planetě. Je to jeden z možných pohledů, samozřejmě jistě není vyčerpávající, jo, jistě jako neposkytuje odpověď jako na tak složitou otázku, kterou to vlastně otvírá. Ale mně se zdá, že autismus je jedna z odpovědí toho nevědomí na přetechnizovanost a na tu složitost toho našeho systému, jo? Protože ten autista vlastně přichází s jakousi zprávou, která převedená do jednoduché řeči znamená, já vám na to seru. Jo? Prostě dělejte si tady, co chcete, ale beze mě. Já tady sice jsem, ale jako tyhle hry prostě hrát s váma nebudu. Jo? On se nestane hodným chlapečkem. Autista ne. Ani hodnou holčičkou. Prostě, jo? Jako v žádném případě. Takže takhle já rozumím autismu. Jo? Ale jako je to zpráva pro naše duše. Ale jak ji čteme? No? Jako, už jenom to, že z toho děláme diagnozu, znamená, že to vlastně nechápem. Že, jo? Že nejsme připraveni porozumět tomu fenomenu. Když tady padl ten autismus, tak já bych se to tak jako zeptala, jaká je souvislost dnešního tématu s tím, čemu se říká poruchy osobnosti. Protože tam je vlastně, když jsem se na to dívala, tak tam je vždycky kořenem vlastně nějaká situace, která je tak těžká, že to je vlastně rozcestí, kde se ta bytost rozhodne to nějak vyřešit. Má tam několik možností a nějak to vyřeší. A dál se vyvíjí tak, že se tomu potom teda říká porucha osobnosti. Jak to vlastně souvisí? Já tam cítím nějakou souvislost tady s tím tématem, tak by mě zajímalo. Já myslím, že ta souvislost tam je a spočívá právě v tom, že tohle je to řešení. Tohle je pro tu bytost je to řešení. Ono to bohužel není řešení jako pro tu společnost, ale pro tu bytost ano. Jo, ona si může udržet určitý druh integrity za cenu, že většinu lidskosti nebo lidství nebo co já vím čeho prostě obětuje. Jo, možná, že je dobře, že tady bylo řečené to, že určitá míra bolesti je pro člověka už neúnosná a proto se dezintegruje. To je ten důvod vlastně. Jo, proto mluvíme o tom, proto jsem tady zmínil, že ta tolerance, to, jak se jaksi otvírá nějaký jako liberální prostor, který se vlastně vůbec neotvírá, že jo? Protože já dneska se bojím mluvit s lidma o tom, co se momentálně děje, poněvadž jestli se ještě jako bavili o covidu a rozdělovalo to lidi jenom na rouškaře a nerouškaře, tak dneska jako už lidi zuřejí, že jo, prostě. Jo, protože to, co se děje, je, že ten tlak se zvyšuje a já vás můžu, nevím, se vás uklidním, bude se zvyšovat dál. Jo, jako nečekejte, že se jako bude něco uvolňovat. Jo, tady jasně se ukázalo, že tudy ta cesta vede. Jak říká Schopenhauer, jestliže se při nějakém vašem argumentu nepřítel nečekaně rozčílí, okamžitě ten argument opakujte. Můžete mu totiž uškodit víc, než jste si mysleli. Takže tady se zdá, že jako
se ukázalo, že lidstvo je poměrně snadno ovladatelný, čím dál jednoduššími prostředky. A jelikož se to ukázalo, tak se v tom bude pokračovat. Jo. Takže určitá míra utrpení bude narůstat a dezintegrace je první jako reakce toho člověka, jo, toho jednotlivce. A myslím si, že i v rámci té společnosti to můžeme očekávat. A konec konců možná, že to zatím jenom nechceme vidět. V té míře, ve které se to děje. Takže z určitého pohledu je to smysluplná odpověď na spíše subjektivně prožívanou realitu. Jo, ale já třeba mám radši, co se týče jako terapeutů toho Hillmana, už jsem tady o tom určitě mluvil, protože mě se na pro mě Hillman je ten rocker. Jo, on řekne prostě, já chci, aby ode mě odcházel ten člověk trošku pobouřený. Já chci, aby prostě byl nakloněný jako k revolučnímu řešení. Prostě, jo, aby pochopil, že překračovat popelnici plnou hnoje není řešení. Ať s tou popelnicí něco dělá. Přesně tak, jako. Ať je klidně trošku naštvaný. Ať jde, odnese jí prostě na Národní výbor a tam jim ji strčí před dveře prostě. Ať udělá tohle, jako. A když to udělá, tak jsem odvedl dobrou terapeutickou práci. Hillman. Rocker. Jo? Ale v tomto smyslu právě on jako kdyby říká, netvařte se, že netrpíte. Netvařte se, že se netrápíte, jo. Protože jako s tím ztratíte kontakt a nebudete s tím moc pracovat. Jako. A pozorujte dezintegraci, pozorujte, co se děje. A pozorujte, čemu dáváte, jak si ve své bytosti tu dominanci. Pozorujte, co necháváte vést váš život. Co teda rozhoduje, jak si ve vašem životě. Jo? A pak to může být smysluplnější, tady ten proces. A konec konců, když člověk žije s někým, kdo je jako trochu složitější, tak si vždycky může říct, že to taky nemusí dělat. Jo? Neboť se to týká svobodné volby každého člověka. Jo? Když se na to ptal ten můj kamarád, co má kontakt někam nahoru, tak ten složitel mu řekl, když někdo narušuje harmonii tvého života, nemusí s ním být ani o minutu déle, než je třeba. Bohužel k tomu člověk dochází často trochu pozdě. Ale přece. Teda někdo. No, někdo ne, někdo se klidně trápí celý život. Že když je to utrpení jako příliš intenzivní, tak už pak člověk jako ztrácí schopnost cokoliv pozorovat. Že přece jenom v určitém momentě je potřeba trošku jako poodstoupit z toho ven a nějakým způsobem si ulevit. No, ale to je skvělý, co říkáte, protože vy citujete Lao Tseho. Taky k tomu musel nějak dojít, Lao Tse, že? Který říká, že odstoupením chráníme svou integritu. A dokonce říká, že kdo zvládne umění odstoupení, do nebytí se vrací nedotčen. Pokud teda někoho zajímá návrat do nebytí. Jo? Jinak můžeme tady uvíznout, jak dlouho chceme. Ale kdyby náhodou někoho zajímalo vrátit se do nebytí, tak tam může se vrátit i nedotčen, pokud zvládne umění odstoupení. Takže to je skvělý, že to říkáte. Ale to je totiž právě přesně ono. Jo? To je ten moment, kdy to bytostný já přebírá vedení. Ono vám to sdělí. Tohle vám sdělí vaše bytostné já. A když provedete odstoupení, tak zjistíte, že se vám uleví. Protože vy nemusíte reagovat na každou výzvu. Čili to byl ten moment, kdy jste si řekl, že už to stačilo. Jo, to byl ten moment. Podle mě to je věc zralosti, že se to jako přirozenou cestou všechno jako děje. Že se vlastně i ty náboje si vystřílej a tam se unaví. A přirozeně spadne do svých přirozených postavů. Jak říká jeden z těch největších mistrů, z moudření se nelze ubránit. A Jung to říká ještě líp. Já mám rád jeho citát, když právě mluví o egu, tak říká, jediné, co ego ve skutečnosti dělá, je, že zakládá požár, ve kterém samo schoří. A úplně nejlíp o tom mluví Grof, když se ho někdo ptá, co vlastně udělat s těma emocema, které nás tak ničejí. A Grof říká, jediný způsob, jak se osvobodit od nějaké ničící emoce,
je prožitý naplno. To je jediný způsob, jak se od této emoce prožít. Teda osvobodit. Jo. A když se vrátím k tomu, co jsem řekl na začátku, velká úzkost, kterou lidi tady mají, je právě z toho, že ztratili zdravý rozum. A vzhledem k tomu, že mě se v životě podařilo zdravý rozum ztratit, tak z toho nemám sebemenší obavy. Ani ty nejmenší. Ale chápu lidi, že ty obavy mají. Poněvadž nemají obavy z toho, že ztratili ten rozum. Obavy mají z toho, že by se to mohlo stát. A dokud to neudělají, tak to nepůjde. Já už jsem byl tolikrát k ničemu, že to taky nemám strach. No přesně. To je opravdu úplně, když si pak přečtete toho Hawkinse, že ten vám řekne, můžete dospět, když půjdete jako vědomě na tu úroveň 499, což je hranice rozumu. A říkal, ohromné množství velmi inteligentních lidí tam dospělo, ale nedostali se o ten bod dál, protože by to museli pustit. Přesně tak. Strach, že ztratím kontrolu. No. To je ono. To je přesně to je problém rozumu, že jo? To je problém rozumu. Protože rozum je vlastně jako to, co osvětluje, proto je to svět. Jo, je to osvětlený, ale ten rozum jako nevidí za to, co je jako neosvětlený, co je ve tmě, jo. Proto lidi si stotožňují zlo s temnotou, že jo. Nechápou, že jsou to dvě úplně jiné entity jako. Ale právě proto, když jdeme za ten rozum, tak se kontaktujeme s temnotou a zjistíme, že je vlastně docela jako dobrá, jako svým způsobem někdy je daleko zábavnější než celý rozum jako. Já jsem už opět z jedné večer přednášky jsem slyšel o tom, že jste tam zmiňoval nějakou komunitu lidí, kteří zkoušeli nespat, jak dlouho to vydržet. Tak mě to zaujalo, tak jsem to zkoušel v létě na chalupě, zjistil jsem, že to má trošku problém, že vlastně v té noci není co dělat, když tam není wifi. Jsem čer, jeden den se stávil u ohně, pak jsem vlastně zjistil, že kafe bylo taky dobrý, takže asi na třikrát jsem povedlo třetí den vydržet. No a pak už to nějak jako šlo špatně, no. Pak už jsem jako špatně nedal, tak jestli něco k tomu můžete... No mě by spíš zajímalo, jestli vám něco proběhlo jako pro vás jako zajímavého v tom, při tom experimentu. Já jsem si dával pusty tři dny, takže ten třetí den jsem ráno nějak seděl, měl jsem najel nějaký chutě na kapučinu, nějak jsem to s tím přehnal. Jak jsem začal jsem se mi nějak jako trochu motat, tak jsem pochopil, že to není úplně dobrý, tak jo. No jak jsem tam byl sám, tak jsem to moc nedotáhl. To je ten, no, to je, když se člověk dostane na ten práh, tak je to vždycky nejtěžší prostě, jo, protože... Jako jste zmínila, že vydrželi 10 dní. Takhle, já jsem to poslouchal jako zprávu pána, který o tom podával zprávu a bylo jich víc a já si dokonce myslím, že tady při tom experimentu je to možná užitečný, že jich je tam víc, jako že můžou... Jako ty vojáci s tím LSD. No, jsou, je jich tam víc prostě, jo, jako, a můžou v jistém smyslu líp se možná udržet i v té bělosti, ale mimo jiný vám musím říct, že tahle ta zkouška toho nespaní byla v tradičních společnostech považovaná za nejtěžší a dokonce někdy byla považovaná za spojení s nesmrtelností. Jo, ta schopnost prostě nespat, myslím, že 10 dní byla ta hranice. Ale bylo to, myslím, jako samozřejmě je to u každé společnosti jiný. Ale minimálně těch 10 dní prostě bylo považovaný teda za to dotyk s nesmrtelností. Zvláštní bylo, že jsem teda nechtěl spát. Je to spaní na mě chodilo třeba kolem 4.-5, tak se mi stalo třeba po druhém pokusu, že jsem se chtěl lehnout, tak byla chyba, to jsem se zbudil až 10. Takže jako no, ale přes den jako dobrý, no. Musím zase. No uvidíte, no, uvidíte. Člověk může tady sám se sebou nakládat v podstatě jako zná za vhodný, že jo. Pokud do toho bez souhlasu nezatahuje jiný. To prej je taková smlouva, kterou tady podepisujeme, že se svým tělem si můžeme dělat, co chceme. S tělem druhého po dohodě. Tak jo, ještě něco, protože mám dojem, že už pomaličku. Já bych možná trošičku řekla to, že si myslím, že všichni, co tady jsme, tak jsme nějaký krize zažili. Já tu krizi jsem zažívala tak před 5 lety, když mi zemřel po 30 letech manžel. Z moc krásného vztahu, ale nezůstalo u jedné.
Potom měl nehodu můj bratr, byl dlouho v kovotu, maminka se zhroutila. A když jsem se dostala do stavu, kdy už jsem nevěděla co, to bylo asi tak před rokem, tak to je to, jak jsem říkal, že jste mi přišel do snu. A že jste říkal, že vlastně byste mému bratrovi mohl pomoct. Byli jste z toho Kladna, vy jste byla v tom Kladně. Na to, jo. On se chová právě přesně tak, že teď jak se probral, tak řekne každým úplně, co si myslí. A vy jste tenkrát mluvil o tom, že jste říkal, že osud není to, co chápem, v čem jsme dobří, ale to, co je pro nás nepochopitelné. Ano. A mě přišlo, jako kdybyste mluvil ke mně. Takže od té doby to bylo fajn, nicméně jsem se neponaučila úplně. Jsem ráda, že jsem vás poznala. A furt jsem jela dál a dál a dál. A stalo se mi před Vánocema, že jsem se zroutila. Že vlastně ta krize došla do toho bodu po 5 letech, že nemůžu zvládnout všechny. A teď přišel ten okamžik, že si říkám, že někdy i v té krizi potom vlastně dostanete ten dar. Trošku uhnu. Od malinka, tak od 5 let, za mnou chodí staří pánové ve snu. A jeden je takovej, který mě miluje. Já to u nich mám občas nahnutý, takový jako, že úplně se jim nelíbí, jakou cestou jdu. Ale tadyhle ten mě vždycky jakoby chrání. A jedno, jestli mi bylo 5 nebo 50. A on za mnou přišel ve snu. A ten jsem nějak proběhl, možná vám ho jednou řeknu, ne tady. A on mi potom ke konci říkal, že se jmenuje Rinpoche. Aha. A tím na to nezapomenu, že je Rinpoche. A já jsem druhý den hledala na netu, tak jako když vy jste říkal, že jste 5 la 6, tak jsem hledala, kdo jste. Tak jsem hledala Rinpocheho a zjistila jsem, že to není jméno, ale hodnost. Jako je opat, král. Ano. A já toho pána jsem tam našla. Já jsem ho našla na tom netu. Aha. Jsem viděla toho člověka, který mě provází od dětství. Už nežije. Ale byl přesně jako v tom snu a on mi řekl v tom snu, že se mám oddat život. A to je všechno. A od té doby jakoby zlom, jak vy jste řekl, že vy jste si řekl, že to stačí, tak mně ten zlom přišel takhle. Že se oddávám životu. No jasně. Jasně. Ale jinak, Guru Rinpoche, pokud vím, jo, jenom to málo co o tom vím, je to, co vy říkáte, ale údajně je to odvozený od pána, který v 5. století, a tuším, že už to byl náš letopočet, zaváděl v Tibetu buddhismus. Jo, to byl prý první Rinpoche, ale říkám, já nejsem žádný buddhista, jestli jsou tady buddhisti, jakým se můžou kroutit z toho palce u nohou, co tady říkám za blbosti. Jo. Ale k tomuhle jsem došel já, protože já jsem si to taky googlil, a mně tam přišlo, jako jsem se dostal až k tomuhle tomu prapůvodnímu Rinpochemu. A ten říkal, když budete sledovat jakoukoliv myšlenku proti proudu jejího směru, tedy jaksi k prameni, tak narazíte až na prázdnotu, neboť každá myšlenka pramení v prázdnotě. A když narazíte až na prázdnotu, tak dosáhnete osvobození. Jo, takhle, a když jsem si říkal, jo, tak těžko něco namítat. Takže tím bych jenom chtěla říct, že někdy, když si myslíte, že je nejhůř, tak najednou dostanete dár. Odkud se bere? Těžko říct. Ale ono, víte, já si myslím, že teď jsme se dotkli jako důležitý věci, možná, že tam bychom to mohli opravdu jako pojmenovat jako to, k čemu je možný dojít, že to je ten met, jo, který jsme možná mohli jako si z toho vydestilovat. A to je to, že my jsme tady vedení skutečně k tomu kritickému rozumu, který je diskriminační a je odmítavý, protože odmítá vše, co není potvrzeno. Ale to překročení té hranice, třeba co tady řekla paní o tom přijetí, o tom odstoupení, jo, o tom jako nechat vlastně věci, vy jste to taky v podstatě řekla, že jo, tak ono to je možná jaksi to, k čemu nás ta doba vede. Jo, protože my bohužel jsme, ta naše pozornost je směřovaná směrem k tomu dramatu, jo, k té jako neprůchodnosti vlastně. Čiže to drama vlastně končí neprůchodností, že jo. Ale ve skutečnosti nás to vede k něčemu jinému, pokud chceme teda postupovat dál, a to je právě to přijetí, to uvolnění, to odstoupení. A to je, myslím, ta naše skutečná svoboda. A ve chvíli, kdy tohle jsme schopni, tak já si osobně myslím, že to je to, co jediný může jako tomu našemu společnému prostoru jak se opravdu jako prospět. Jo. A mám rád ten koan,
který bych tady řekl asi na závěr, už jsem ho určitě někde říkal. Je to tak přesně, je to myslím buddhistický koán, kdy v nějaký rybářský vesnici žil mladý muž, miloval mladou ženu, bývali by se velmi rádi vzali, ale on neměl peníze. A tak se vydal na moře, aby ty peníze vydělal. Sotva odjel, zjistila, že je těhotná. Teď jako prostě, otec jako nějak, matka, jo, rodiče, to, s kým to máš, jo? Teď ona ani nevěděla, jestli ten z toho moře přijede, jo? Poněvadž taky není vůbec jistý. A tak jako se uchýlila k takový lsti a řekla, že ten mnich, který žije za vesnicí, je otcem toho dítěte. A tak rozuřená rodina prostě s dítětem v náručí zabušila na dveře mnicha a otec říká, tohle je tvoje dítě. Postarej se o to dítě. To je tvoje dítě. A mnich řekl, dobře, jak myslíte? Vzal si dítě a staral se o něj. Že? Po několika letech se vrátil ten mládenec, viděl ty peníze, konečně se mohli vzít. Ona naříká, máme spolu dítě, ale má ho tamhle ten mnich prostě. Jo, jako. Rozuřený mládenec prostě buší na dveře mnicha. Vrať mi okamžitě to dítě, to vůbec není tvoje dítě. Dej sem to dítě. Tady ho máš? A rozumíte, když se na ten koán podíváte, tak vidíte, že tam je vlastně mentální nastavení té hladiny je drama, konflikt, neprůchodnost. A jediný, kdo to řeší, je ten, kdo je schopný toho odstoupení, že jo? Prostě jo, ten mnich. Jak myslíte? Jistě. Jo? On vlastně, proto já vždycky říkám, že zodpovědnost může na sebe převzít jenom zodpovědný člověk. Jo? Proto se o zodpovědnost derou lidi, kteří o zodpovědnosti vůbec nic netušejí. Pokud je někdo zodpovědný, tak se bude v tomto smyslu odpovědnosti spíše zříkat, myslím, tý veřejný. Jo? Když by někdo opravdu přemýšlel o tom, co znamená být prezident, tak v životě o to nemůže usilovat. Jo? Neboť my všichni, a děláme to nevědomně, používáme tyhle figury na jako odpadkový nádoby svých největších hnusů. A tyhle zoufalci jsou tak nevědomí, že to na sebe ještě berou a ještě to chtějí. Jo? A tady je mnich, a ten říká, jistě, samozřejmě, ukažte. Jo, protože představte si, že by tam nebyl takovýhle týpek. Tak myslím, že pokud nám Pán Bůh dopřeje a budeme schopni setrvávat v odstoupení a ještě ho třeba prohlubovat, možná najednou z české kotliny začne vyzařovat mír v takové síle, že zastaví všechny tanky. A možná ty moderátoři v živém vysílání začnou říkat, počkejte, promiňte, já vlastně to nemůžu říkat. Já vlastně vím, že to tak není. Tak uvidíme, no. Každopádně přeju každému, aby se to dařilo aspoň jemu v jeho soukromém a osobním životě, protože to se stejně musí promítnout do toho našeho společného. Tak se mějte moc krásně a ať se nám všem daří. Děkujeme.